Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Dneska pojedeme o Barceloně. Klasicky vás zdraví Úder na dvojice Práža a Honza. Ahoj. Čau. A dneska je tady s náma i Vilko. Ahoj. Ahoj. Hele, s tím, že zpátky se vrátil fotbalový merch, takže v popisku budete mít náš fotbalový merch a můžete nás podpořit k tomu, aby jsme zvali tak kvalitní hosty, jako je Honza, anebo další a zkrátka, komu se to líbí, tak si to můžete koupit a podpoříte nás. My budeme chodit venku s úsměvem na tváři a velko, jak velkou budeš mít radost od jedné do dvou? Dva. No vidíš, takže velká radost. Jo, tak. A jo, tady je odkaz v popisku, vrněte na to. Hele, Velko, můžeš přejít na témata, co dneska budem probírat? Hmm, budeme probírat. budeme probírat volby v Barceloně. Uh prejdeme si jednotlivých kandidátov, tak zkrátka, jako vždycky. Uh, ďalej tu máme nejaké vyjadrenia Laportu, Laportu jeho plán, financie, ako je na tom Barca finančně, uh, či môžeme očakávať nějaké nákupy, o ktorých se stále rozpráva dokola na internete, uh, čo možno kumán, no a samozřejmě zotrvání Messiho, to bude asi tiež taká dosť dlhá téma a ďalej tu máme ešte či sa dofinancuje, respektíve ako sa bude financovať Spy Bar sa vieme, to je ta veľká prerábka. No a na konci máme aj zatknutie Bartomeua, čiže asi toľko, nie je toho až tak veľa. 6 strán vo vorde. <laughs> Takže máme tu výsledky volieb. Vyhrali ich Laporta, 30 000 hlasov, 54%. Druhý bol Viktor Font, tretí Frejcha, 4700 hlasov, Honza, len tak v v úvodě. ako si spokojný s výsledkami volieb Vyhrál tvoj favorit, respektive nemal si favorita? Já bych jako neřekl úplně, že jsem měl favorita, ale určitě nevyhrál ten z těch kandidátů, který jsem si přál, aby vyhrál. Já jsem spíš měl tady z těch tří Laportů až na tom třetím místě. Nicméně z výsledky voleb spokojen jsem už jenom z toho důvodu, že ty volby konečně proběhly a že se Barcelona bude moc nějak posunout. Uh -huh. uh -huh. Luky, ty si to nějak vnímal? Máš si nějakého favorita, respektive někoho, kdo se ti tak jakože nejvěc pozdával alebo ani ně? Hele, vůbec, vůbec, jakoby zase takhle jako detailně jsem to jsem tu Barsu jako nesledoval nebo spíš tuhle, víš co, já se radši podívám na zápas, takže ty volby jsem vůbec neřešil a vlastně i všechny informace co se týče třeba těch voleb, tak jsem měl jako tady z podcastu, uh -huh. co. takže vůbec jsem, jako do těch voleb jsem vůbec jako nehrabal takže, takže mi to bylo tak nějak asi mm. jedno, kdo vyhraje. Úplně... Já ja se těž přiznám, že jsem trošku fandil Fontovi, který se na to dlho jakože připravoval. Co týká toho Laportu, nevím, Honza, můj taký pohled na věc, všichni si myslí, že už raz zachránil Barcelonu, tak už zachrání i teraz. Trošku taká nostalgia, nevím, to je jenom taký můj pohled, nevím, či to ty vnímáš rovnako. Teď ten, jsem tě správně rozuměl, ale chtěl jsem tím říct jako to, že Laporta zase nastupuje kvůli tomu, nebo byl zvolen kvůli tomu, aby Barcelonu zachránil. S částí šča mi to tak přijde. A ten taky můj osobný pohled na věc. Jo, tak dá se říct, že on i tady na tom dost postavil tu svoji kampani, že neustále zmiňoval, že má nějaké zkušenosti, ne nebo ne, ne, ne nějaké, ale že má obsáhlé zkušenosti s vedením toho klubu a dá se říct i se zachraňováním toho klubu. Na druhou stranu takhle svízelný situaci on v tom roku 2003 rozhodně nečelil. Mluvilo se hodně o tom, že rozpoložení celková situace klubu je teď možná nejhorší, jaká kdy v celé historii klubu byla. A je to samozřejmě velice náročná pozice, do které se Laporta díky tady tomu postavil. Zároveň mi nepřišlo právě v porovnání s tím fontem, že by Laporta byl až takhle na to připravený, ale tak tady to samozřejmě ukáže, čas o tom se ještě pobavíme. Mm -hmm. Měl tam taká myslím, že to už Luky už aj někdy vzpomínal, takže vlastně počas těch prvních volí, kdy Laporta nastupoval do funkcie, tak vlastně postavil tu kampa na Beckhamovi, ten nepřišel, nakonec přišel Ronaldinho, Čo je ale dôležité, že vždy sú tie volby o nejakých sľuboch o nejakom podľa mňa marketingu, prostě klasické volby, Rozpravme to velakrát. Tentokrát to bolo hlavne teda o mesím. velmi uh, veľmi sa o nákupu ani nerozprávalo, aspoň je títo traja kandidáti, tí boli taký už trošku realistickejší. Většinou uh, väčšinou rozprávali že prostě financie, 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 takže veľká časť tých, debát debat bola práve o financiách, o tom ako financovať Barsus, je dohnať peniaze. A podobne. Uh, poďme na nejaké body, čo mali títo prezidenti. Laporta chce vynovené, uh, vynovený Kempnou, vieme, chce, aby Messi zotrval, samozrejme, chce navýšiť príjem na 1,4 miliardy za rok, len dodám, že v roku 2019, čo som teda našel, bolo maximálny príjem Barsi 990 miliónov, neviem, Honza možno má nějaké iné údaje, Hlavním cílem je ponechať Barcelonu jej členom, tvrdí, že si Kuman zaslúži čas, no a čo sa týka Superligy, tam je tomu otvorený, ale potrebuje dostat akože viac informácií vzhľadom toho, ako by to celé prebiehalo. Čo sa týka Fonta, tam tiež nějaké záchytné body, Tento to postavil hlavne okolo Kšaviho, vždycky to okolo jakože omielal Kšavi, Šavi, Šavi, Šavi. Chce, aby mesiac zotrval, svoj plán a kandidatúru pripravoval veľmi dlho, no a tiež, čo týka tej Superligy, to tam byl taky jakože nejasný. Chce, aby sa ale posilnila Liga majstrov, no a bez toho, aby samozřejmě utrpela Liga. Potom tam byl pán Frejcha, ten odmietal predať podiel Barcelony, čiže ten scenár, ktorý jsme my načrtli už v minulom podcaste, že Barcelona by predala 49%, ten akože vysloveně odmietal, no a kúpu velkých mien podmenil iba predajom v Barça Corporate. Naplno veril Kumanovi, tiež o superlige potrebuje viac informácií, No a samozrejme tiež aj on chcel, aby Messi zotrval. A čo týka tých peňazí, tak údajne dohodol už 550 miliónov za 6 rokov. Tým sa akože často v tých vyjadreniach akože oháňal, že má novú zmluvu na adresoch a má tam nejakého investora. Čiže to je taký ten súhrn kandidátov. Nevím, neviem, o Laportovi sa ešte budeme baviť. Hon Honza, čo ten fond? Ako sa ti to pozdávalo ten jeho plán, respektive to jeho vyjadrovaní a všechno kolo toho, co chcel urobiť. možno i ta velká kampaň okolo šavího. Já, jestli můžu teda shrnutí pěkný, velkou určitě. Jenom bych chtěl říct, že ono ve výsledku, když se podíváte na celkový ten balík veškerých předvolebních plánů a potom toho, co zaznělo v rozhovorech, tak ti kandidáti se od sebe za stolik neliší. Mm. A víme od začátku, že to byl zejména souboj Laporty a Fonta a četl jsem, že v Katalánsku se někteří, nebo ve Španělsku se někteří dost snažili to, jako v každých volbách, prostě polarizovat, že Laporta nastupoval z pozice jakéhosi krajfisty a Font tam byl jakoby znovu zrození Nuněze, což je dřívější dlouholetý prezident Barcelony, který měl svoje velká pro a velká proti, ale spíš je potřeba si tady u toho všímat těch podobností, které se u těch tří, všech tří kandidátů vyskytly. Tam, Co se týče samotného Fonta, už si předtím říkal, že se na to hodně dlouho připravoval, že tu svou kampaň hodně dlouho dával najevo a hlavně on byl v těch svých krocích opravdu Déle, déle, jak rok veřejně, ale řekl bych více, jak tři roky v rámci třeba fanklubu v Katalánsku nebo ve styku s těmi katalánskými socios, byl v té kampani opravdu rozhodný a prezentoval ty své kroky jasně. Zároveň i hodně, nebo hodně měl, měl už dopředu vybráno hodně jmen mm -hmm. a jak si říkal, že se zaměřoval na toho Šaviho, Já bych řekl, že to byl spíš takový mediální obraz, pro, kvůli kterému on se vlastně dostal do, do toho širokého povědomí nejen členů Barcelony, ale hlavně těch desítek milionů fanoušků po celém světě. Protože když řeknete jméno tamhle nějakého bývalého funkcionáře Barcelony nebo nějakého katalánského funkcionáře, nějakého katalánského podnikatele, nám to samozřejmě nic neřekne. Ale když potom už se Fond objeví v souvislosti s Šavim, pak je to samozřejmě o ničem jiném a může se toho chytit právě ta široká veřejnost. Takže jasně, že tady to spojení s tím Šavim Fonta hodně posílilo, co se týče nějakého toho všeobecného vědomí, a pak mu tady to spojení s tím Šavim ale zároveň hodně ublížilo, když vyšlo najevo, že Šavy není aspoň neveřejný podporovatel Fonta, ale e Rozhodně si nemyslím, že by ta kandidatura byla o tom spojení s Šavim. Naopak tady to, bych řekl, je, je úplně jedno a zase ten Šavi byl někdo, kdo se objevuje v plánech všech tří kandidátů, jo, další prostě spojitost. Takže tady tím fond nezískal navrch oproti Frejchovi a Laportovi a naopak potom, když Šavi řekl, že není nějak veřejně spjat s fondem, tak to fondovi ublížilo naopak Laporta a Fricha tady v tom tématu šavím vlastně zůstali nad fontem. Mm -hmm. Já ja se priznám, že já ja jsem nikdy nějako, že volby nesledoval barcelonské, teraz trošku viacej, ale každopádně aj tak. Nikdy jsem nepoznal toho, čo prehral. A fond je meno, které se možná tým, že už jsem starší, možno, že víš, že se o to víc zajímám, nevím, ale Luky, ty si tak pamětáš, že kdo kedy kandidoval, ale toto meno fond prostě už... Už jsme mali v hlavě, prostě, že tak veřejně vystupoval. No. Jeden čas dokonce vyzralo, že by to vyhrál, by ty volby byly No on, nevíc, on byl na podzim favorit, to je třeba si říct, no, na podzim no, byl favorit. No právě, že on byl favorit jeden čas. Mm. A já si kedy prostě jsem mm. tak akože poznal kandidáta, který by nevyhrál, jakože ty volby neskôr. Mm. Hele, já si myslím, že kdyby jsme se zeptali lidí, kteří nás sledujou a nejsou to barcelonský fanoušci, možná z velké části i jsou, tak by to ani nevěděli, nebo takhle, minimálně ty, co nefaní Barceloně mm. a koukají na naše podcasty, tak by to podle mě nevěděli. Stejně jako já bych to nevěděl, kdyby jsme ty podcasty nenahrávali. Mm. A já bych se nezačal zajímat o, o to, kdo, kdo byl druhý prezident Bart, nebo kdo byl druhý v, v kandidatuře mm. na prezidenta Barcelony. Mě upřímně by to bylo asi jedno, mě by zajímal ten, kdo vyhraje a jaký má plány. Ale díky tomu samozřejmě, že děláme ty podcasty, a, a, bavíme se o tom víc do detailu a dělali jsme to ještě před tím, než ty volby vůbec byly a je to vlastně už vlastně jeden podcast už jsme o volbách prakticky jakoby dělali, nebo hodně se tam zmiňovali, tak tak díky tomu si myslím, že to víme, ať už my, anebo lidi, kteří nás poslouchají, ale já upřímně bych si, jako vyž, nezjišťoval bych si, kdo to je, protože já, samozřejmě v momentě, kdyby vyhrála porta. Nebo někdo jiný, tak bych se podíval na ten plán a zajímalo by mě, co teda jako má s tím klubem v plánu dělat. Ale že bych jako celou dobu sledoval, já jsem ty volby jako ani nesledoval, mm. že jo. Ne, nevím, pro mě to není jako nějak atraktivní. Pro, pro mě je zajímavější si tady sednout a poslechnout si spíš od Honzi ty zajímavosti, které tam byly vůbec pro a proti, a potom diskutovat o těch pro a proti. Ale že bych jako přímo sledoval ty volby, tak to určitě jako mm. ne, no. mm, mm. To si myslím, že je fakt pro fanoušky Barcelony, že ty to samozřejmě zajímá a to si ještě myslím, že velkou většinu ani ne, že velkou většinu ani neví, kdo... to Laportu asi znají všichni, ale tam ty ostatní možná ani spoustu fanoušků Barcelony, zvláště těch mladších jako neznají a jdou se prostě podívat na zápas a ve finále je úplně jedno, kdo je prezident. Mm -hmm. On ty jsi tak jakože že fandil tomu fontovi a nějaký taky, že důvod respektive čím si tě získal, bylo to tím dlhým plánem, alebo čím to akože, čím si tě Font získal. Já bych tě znovu opravil. Já jsem nef nefandil fontovi, já na, naopak naopak už Loni jsem říkal, že mi na fontovi něco vadí, úplně jsem to nedokázal pojmenovat. Ah, okay. ale, ale, ale považoval jsem ho za lepšího kandidáta než Laportu. Tak potom nemál si to... favorita, ani Frejchu, ani Fonta, nikoho. Já bych, kdybych mohl, tak to tam Frejchovi asi hodím. V tu neděli. Protože hmm, na mě důvod. Frejcha nejvíc zapůsobil potom v těch předvolebních debatách. Líbilo se mi i to, že tam asi jako jediný jmenoval, nebo vlastně on to nejmenoval, ale řekl, že má toho sponzora a potom vyšlo najevo, co za sponzora to je. A byl v těch svých vyjádřeních takovej. Jasnej nebyl oproti třeba Laportovi tolik a tím, že i byl tiskový mluvčí, tak se dalo očekávat, že ty, ty předvolební debaty zvládne nebo podle, podle mýho zvládne a to očekávání tady v tom on splnil, dá se říct. Mm -hmm. Potom proč on a... neúspěl? Nemal nějaký marketing, alebo proč si nezískal těch fanoušiků? Já si myslím, že mu nejvíc ublížilo to, že byl spojený s předchozím vedením docela dlouhou dobu. On byl spojený i s Laportou, ale já tady to třeba nepovažu jako vyloženě za mínus. Je potřeba se podívat i na to, co to předchozí vedení udělalo špatně. A ono opravdu, kdyby nenastalo to, co nastalo po odchodu Neymara, tak si myslím, že se na Bartomeu a potažmo i Rosela teď taky nahlíží úplně jinak. Ale samozřejmě tady to nemá být v obhajoba někoho, někoho, kdo je vlastně trestně stíhaný. To, to vůbec ne. Ale a navíc uh, Frejcha už tam v té době, kdy oni dělali ty největší blbosti, ani nebyl. Jako, já si myslím, že je dobře, že právě Frejcha měl tady tu zkušenost jak s Laportou, tak s Rosem, tak i s Bartomem. A tím pádem on by za mě přinesl nějakou kontinuitu, ale zase, já prostě nejsem katalánský socio. já tady to nemůžu vnímat stejně jako oni. Takže naopak bych právě očekával, že vyhraje fond, u kterého bylo. Jedna z jeho největších výhod byla to, že on doposud nebyl ve spojení s klubem. Je to opravdu úspěšný biznis. můžete se. Podělat, on dokázal spoustu podniků vytáhnout. Uh, ano, přesně tak. A ty, opravdu ty poslední roky tu svoji kampaň zcela jasně prezentoval dokola, řekl bych, vylepšovalý a byl to fond, který nejvíc upozorňoval na ty finanční problémy Barcelony už dlouhou dobu dopřed, už dlouhou dobu před tím bankrotem, že jo. Proto jsem očekával, proto se očekávalo na podzim, že fond vyhraje, že to bude nějaký ten svěží vítr, do toho a za mě by to nevadilo. I prostě moji kolegové z fanklubu, ti uh, měli toho fond jako favorita a já neříkám, že by někdo tady z těch tří byl špatný, jenom si myslím, že fond byl lepší než Laporta. Mm. Co se týče nějakého, toho dlouhodobého závodu, řekněme, v průběhu celé té sezony, protože Laporta tam opravdu naskočil až do toho rozeběhnutého rozjetýho vlaku až ke konci, ale tak zase on si to mohl dovolit. Jo? Je, je to fakt na zvážení těch členů, kteří volit můžou. A třeba právě si si řekli, že Laporta ukázal tady jakousi vychytralost i v, v té předvolné kampani, že tam vyloženě žádný velký chyby neudělal nebo ne, neudělal takový velký přišlep jako fond v případě toho Šaviho a Georgeho Krajfa, i když dneska zase vyšlo na jevo něco, k čemu se asi taky později dostaneme. No, každopádně ten závěr zvládnul drtivě líp Laporta a proto taky vyhrál. Ale myslím si, že ten výsledek těch voleb, myslím tím konkrétně to procentuální zastoupení, úplně jako nereflektuje ten merit Fonta, že Font opravdu prohrál docela dost velkým rozdílem a řekl bych, že si tady to nezasloužil, ale jestli, jestli to bude pro Barcelonu dobře nebo špatně, to samozřejmě ukáže až čas. Myslíš si, že ak by se ty volby nepresuvaly, že by jich nevyhrál Laporta? Myslím si, že by Laporta nevyhrál, kdyby se ty volby konaly ještě na podzim. A tady to je velice vtipný, že Bartomeu odcházel s tím, že on vlastně nejprve měly být volby asi v létě, potom teda, když už byl pod tím velkým tlakem, tak vyhlásil volby na březen a pak rezignoval, aby mohly být volby ještě dřív, a nakonec byly volby stejně v březnu. Takže Laportovi tady ty průtahy podle mě pomohly nejvíc, protože na Laportovi z mýho pohledu byla hodně znát ta improvizace, kterou třeba fond zavrhoval. Tady v tom byl opravdu fond, tady v tom se fond od Laporty distancoval, tady v tom lze hledat nějaký rozdíl. Na druhou stranu ale, a na to je potřeba upozornit, že Laporta byl jedním z nejhlasitějších kritiků těch neustálých odkladů, Já myslím tím teda kritiků konkrétně postavy Tuskece, co by úřadujícího předsedy klubu to to, předsedy té řídící komise takže to zase těžko říct jestli to, byl, jestli to byl opět nějaký vychytralý mediální tak od Laporty nevím vím jenom to že Laporta si sám tady na to stěžoval je možný právě že Laporta měl ten svůj plán připravený dlouho do, dopředu a že si opravdu vytipoval nějaký vhodný okamžik na to kdy naskočí do toho rozlitého vlaku a nakonec ho prostě nad ním převezme řízení. To mm -hmm. říkám je, je tady i tady ta možnost a pak samozřejmě nelze říct, že by Laporta vyhrál nezaslouženě, bo ono to nejde říct, ono by to nešlo říct ani tak, prostě Laporta jednoznačně vyhrál zaslouženě, ale ty, ty, ty důvody proč vyhrál, mě trochu trochu jako matou přesně tady z toho důvodu, protože a to, to neříkám jenom já, o tom jsem se bavil s více lidma a objevilo se to i právě i v katalánském tisku, jakým způsobem ten Laporta improvizoval. Takže opravdu těžko říct, co tam v pozadí skutečně bylo. Mhm. Ale dneska, nevím, jestli si velko zaregistroval, vyšlo nebo že Laporta už vlastně přišel o jednoho viceprezidenta a taky je to takový Jednotvrzení sem, jednotvrzení tam. On totiž mm, Laporta tvrdil: Ten ten viceprezident se jmenoval Giro, ale teď si nespomenu na jeho křesní jméno, všem to není úplně podstatný, ale měl to být zkrátka ekonomický viceprezident. A včera, když vyšlo najevo, spo, deník Sport katalánský to pojmenoval vyloženě krizí. Včera, když tady to vyšlo na najevo, tak se psalo, že tady ten, tady ten viceprezident odstoupil z toho důvodu, že už má neschody ohledně toho, jak chce Laporta klub finančně řídit. Mm -hmm. Laporta už se k tomu oficiálně vyjádřil, že se takhle domluvili z toho důvodu, že on by dal, další měsíce nebo týdny trávil hodně v Anglii a tady stý, kvůli tomu by nebyl schopen efektivně ten klub řídit. Takže tady to taky jako vyvolává hodně otázek, že ještě předtím, než Laporta vlastně... Nastoupil? Na, nastoupil, on v podstatě ještě není prezident Barcelony, tak se potýká tady s tou záležitostí a to je, to je další věc, která třeba byla Laportovi hodně vytýkána, že on nemá napevno sestavenou nemá napevno sestavené to svoje představenstvo, mm -hmm. i když už spoustu men on, on sám i zveřejnil a pak je tam ještě postava Alemána, ke které se možná taky dostaneme. Přesto, prostě tady to vyvolává hodně otázek a řekl bych, že to právě trochu i potvrzuje tu teorii o tom, že Laporta nějakým způsobem improvizoval. Hmm. A jenom teda poslední věta tady k tomu, ať to, ať to nějak uzavřeme, nebo ať se nějak posuneme, že když se podíváte, můžete se podívat na stránky kampaně Viktora Fonta i Joana Laporty, konec konců Tonyho Freichy. A já jsem ještě dneska koukal, že ten ekonomický plán, který má Laporta, jako na rozdíl od, od Fonta v angličtině, můžete se to teda snadno přečíst, vy, kdo neumíte španělsky, je mnohem obsáhlejší, má mnohem více stránek, než třeba ten Fontův plán, ale zase, když jsem to porovnal, tak on, on ve výsledku, tam Laporta neřekl o moc víc než fond, akorát fond to měl prostě na, osmi nebo devíti stránkách, Laporta to měl na, osmnácti stránkách a celkově tady v tom duchu se i odehrávaly ty předvolební de debaty anebo i, ten samotný, i to samotné Laportovo prohlášení po tom, co Byly zveřejněny výsledky vole potom, co bylo jasné, že Laporta vyhraje. Že Laporta během tady toho období, když mluvil o té své kampani, o těch svých plánovaných krocích o, prostě o budoucnosti Barcelony, tak byl fakt hrozně vágní. Mluvil, mluvil neurčitě, bylo takové, nastoupíme, uvidíme, musíme tady to posoudit. Politika A, m, před, jako ale. Až, až skoro bych řekl populismus, <laughs> ne, ne, nepřímo politika. A naopak, když šlo o postavy Fonta nebo Freichy, tak tam Laporta byl podle očekávání ten nejútočnější a tam jako on konkrétně mluvil o tom, co ti druzí dělají špatně, že vyčítal Fontovi, že, že je neskušený, řekl vyloženě, že když, když, já Laporta jsem vyhrával ligu mistrů, tak ty si prostě v, v, Dubaji dělal prezentace v PowerPointu nebo něco takového. Ten no, PowerPoint že byl fontový často jakože vyčítaný v těch diskusích, co no. jsem čítal. <laughs> <spodně>. <laughs> ale tak vyčítejte nikomu, že přijde prezentovat svoje kroky jako prezentovat. To mě přijde trošičku mimo, no, ale dobře. Souhlasím. <laughs> to samý napadnul Frejchu kvůli tomu, že byl ve spojení s tím předchozím vedením mm. a podobně, že jo jinak pojďme potom už po stopách Laporta, povedal bych som ale jenom, jenom já bych k tomu jenom dodal, že z toho, co Honza jakoby říkal tak na mě to právě působí že ten Laporta byl prostě jenom lepší politik že dost možná ani neměli jako lepší plán ale všechno, co jakoby dělal nebo jak jsi to říkal, tak ono je to populismus ale to je to, co dneska jakoby funguje Protože on jenom říkal, nebo minimálně to, co, jak to prezentuješ ty březno, fakt nesledoval. Tak na mě to působí z toho pohledu, že on jenom říkal to, co ty lidi chtějí slyšet, a, a vyhýbal se tomu, aby udělal chybu což znamená, že nešel do nějakých jako konkrétních řešení, jako šli třeba ty další kandidáti, čímž se by vyhnul tomu, že udělá nějakou fatální chybu, za kterou ho ty ostatní můžou kritizovat, ale on v momentě, kdy nebyl určitý v těch věcech, tak ho nemohli úplně nějak extra za něco kritizovat, plus má za sebou um, jako velmi pozitivní budoucnost, jako když víš za minulý kandidatury, kandidatury jako prezident, nebo... Jasně. Tomáš, jistě pravdu, jméno hraje obrovskou roli to zaznělo i v podcastu, který jsem tady kvůli tomu poslouchal. To, to jméno je tady možná jeden z těch nejdůležitějších, z nejdůležitějších faktorů. A tady v tom měl Laporta jasně, takže on, on si nepotřeboval to jméno na rozdíl třeba od Fonta nějak budovat. To fond právě i na tom svém méně tady tím způsobem pracoval a naopak Frejcha tím, že on se asi nesnažil právě to své jméno dávat moc najevo, aby pak jako se dva roky nemluvilo o tom, že byl ve spojení s a Bartomem. Nevím, třeba tady v tom pochybil, to je jedno. Každopádně Laporta to jméno měl největší i v, tý, v tom konečním zúčtování měl to jméno největší, takže tady v tom on měl obrovský náskok. Pak samozřejmě měl obrovský náskok v tom, že měl tu pozitivní zkušenost, že on opravdu vybudoval jednu z nejúspěšnějších Barcelon historie. To, to je další obrovský plus. A chtěl jsem ještě upozornit na to, že to, to co oni prezentují takhle v těch předvolebních rozhovorech, nebo co oni prezentují na těch svých stránkách, těch svých kampaních, to nemusí být to, co oni říkají potom členům, protože oni samozřejmě, teď to bylo jiný, že jo, kvůli koroně, ale vím, že se dělali i online setkání právě třeba s fanklubama, který jsou jakoby ty nejdůležitější fankluby z hlediska počtu členů dělali setkání vyloženě pro ty členy a tam samozřejmě můžou zaznít věci, které jsou daleko konkrétnější a které potom ty voliče přesvědčí. Takže já bych skutečně tady nechtěl hanit Laportu v tom smyslu, že Laporta byl špatnou volbou nebo že si ti parcelonští členové zvolili špatně. To vůbec ne. Chci tím právě říct naopak to, že to, co on může vysílat ne, ne ani oproti nám. Já zase nechci mluvit za vás, ale to, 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 co on může vysílat oproti mě. Jenom já chytám špatně, nebo nechytám to úplně a ve skutečnosti mm. to je právě jinak. Takže připouštím i tu možnost, že on skutečně mohl z těch tří kandidátů naopak tím svým plánem nejvíc zapůsobit, i když mi to prostě přijde nepravděpodobný. Mm. Projeme potom ještě na laportu, už konkrétně mě jeden taký názor, možná Honza tvoje, alebo je tak všeobecně Luky je tvoj. Uh, Rozprával jsem, že Frejcha mal údajně dohodnutých těch 550 milionů za těch 6 rokov. Tam to, myslím, byl sponzor s nebo to se teda mýlim, lebo já ja jsem to dost toho čítal a možná se mi něco pletě. Jo, to, to Frejcha, ten měl údajně dojednaného sponzora, který se zaměřuje na obchod s kryptoměnama. Mm -hmm, Nějaký DS, alebo DN, niečo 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 V tomto už se už nechcem samozřejmě, akože ďalej šprtať. Podstatná myšlenka je ta. Všetci podstate tvrdili, že ako chcú pomôcť Barcelone a podobně, hej, ako ju chcú dostať, ako ju majú radi, samozrejme musím im to veriť, čo je ale podstatné. Myslím si, že môžeme očekávat, že teraz, ak má Frejcha toho sponzora, aby nejako pomáhal Laportovi, alebo aby fond spolupracoval s tým Laportom, alebo sa budú snažiť, možno hlavně ten fond teda, ako možno budoucí prezident v ďalších volbách, od toho Laportu akože stále dištancovať a viesť takú opozičnú politiku. Že či môžeme akože očakávať nejaké spojenie minimálne dvoch kandidátov, že ten Frejka má nějakou akože minulosť, OK, ale niečo už dojednal, stojí to na jeho mene a posune to Laportovi. Rozumím. Krátka odpověď, nevím, anebo hmm. spíš nevěřím tomu. Hmm. nicméně je, je tady to samozřejmě věc, která napadla spoustu fanoušků Právě proto... že by tady, přesně tady v tom období měli ti kandidáti spojit si. protože já si myslím, že tam velký plusy byly u všech těch tří kandidátů a zejména co se týče toho finančního plánu, tak tam se dá mluvit o tom, že fond byl zkrátka v tom myšlení dál než Laporta a z toho důvodu by klub mohl z toho potenciálního spojení, nebo potenciálního, spíš z toho, spíš toho s novýho spojení Laporty s Fontem hodně těžit. To samý, kdyby Frejcha dokázal nějakým způsobem přehrát tady z toho sponzora, bylo by to určitě obrovský plus. Zase, ale těžko říct, co tam za tou smlouvou skutečně vězí. To, potom, co, co se psalo o tady té konkrétní dohodě, nevypadalo to špatně, nicméně tady těm zprávám se Nedá věřit, hmm. nebo jak k tomu přistupovat. Je třeba k tomu přistupovat hodně s velkou rezervou. Luky čisto, ale okay, pojď, klidně dokončili. No, tady, tady to bych už asi, asi opakoval. Fakt, faktem je, že období, období krize. Když jsme byli ve volbách, o kterých všichni kandidáti říkali to, že jsou to nejdůležitější volby v historii klubu. Pak by právě bylo na nasnadně, aby teď ukázali, že se dokážou spojit. Ale tak vidíme to po celém světě teď na, na tý koronakrizi. Mm, u, nás, u nás v Čechách u nás v té vládě to vidíme tak, jako, že by se tady taky dalo očekávat, že konečně se trošičku ta, ta opozice i s tou vládnoucí stranou chytí za nos a řeknou si, že teď to musí dělat pro dobro té republiky, pro, pro dobro nějaké instituce. No a a děje, děje se podle mě pravý opak. A, tak. Ale, kvůli to, ale tak zase u, u, na, nemůžu to asi úplně se no, protože u nás se ty volby teprve blížejí. Teď už je po volbách a další budou za 6 let nebo 5 let. Ono taky je otázkou, jestli nedojde ke změně stanov právě mm. za Laporty. Ale máš pravdu, tady to mě taky napadlo, s tím, že fond by naopak se mohl teď od Laporty distancovat a zkusit to příště. Já si naopak myslím si, že fond to zkusí příště, ale opravdu těžko je hrozně dlouhá doba. Luki, můžeme se tak, jakože čisto politicky. Yeah. Uh, vieme, že no. za za posledných 5 alebo koľko rokov má Barcelona viac trestne stíhaných prezidentov ako titulov v Lige Majstru. To je akože podstatný fakt. Čo je ale dôležité. Uh, <laughs> si <zavil. laughs> nevieme, aký, ako úspešný no. bude Laporta. Ak by napodol nebol úspešný, ale uh měl -huh. alebo mal tam nejaké opäť škandály ako tí predchádzajúci prezidenti, Myslí si, že je mm. lepší pro Fonta ostať v opozici a v případě, jak by Laporta zlyhal, tak na akože fon bude ten opoziční, protože víme, že Frejcha mal nějaké spojení s Bartomeuom, nevyšlo mu to. Mm. A právě že risknúť možno takou tu politiku Fonta, že budem stále v opozici, veď ten Laporta to nemusí zachrániť a já tam nabehnem o 6 rokov, že teraz už som pripravený, teraz som ready. Čisté také politikárčenie, ale Čeky to dáva z jeho pohľadu zmysel? Možno, že neurobit to nejlepší pro Barcelonu, ale hmm. o 6 rokov tam prinést ty svoje myšlenky, nebo o 4. Čítal jsem aj 18. o znížení, že na 4 roky prezidentské volby, je to jedno, ale chápeš ten point. Jo, jo chápu, chápu. Hele, ono to má asi dva úhly pohledu. Jeden úhel pohledu je z pohledu fanouška Barcelony a tam by samozřejmě bylo ideální, kdyby se oba spojili. A, a, pomohli si prostě navzájem. Laporta má, má nějaký jméno, má nějaké zkušenosti, ostatní mají, nebo minimálně z toho, co vy jste říkali, mají nějaký lepší finanční plán, uh, mají uh, možná blíž k nějakému sponzorovi, mají blíž k nějakým penězům a to je to, co momentálně Barca, Barca extrémně potřebuje. Oni prostě potřebují zachránit hlavně tu finanční situaci. Samozřejmě všechno ostatní je taky důležitý, ale ta, ta finanční situace prostě není vůbec dobrá a je, to je první věc, která je potřeba prostě řešit. Na druhou stranu, v momentě, kdy zůstane v opozici, tak si myslím, že z pohledu toho, toho dalšího kandidáta je to za mě asi lepší rozhodnutí, nebo asi rozhodnutí, do kterého bych šel já, v momentě, kdybych si dal na papír současnou situaci Barcelony a nějakou procentuální úspěšnost, jestli to může ten Laporta zachránit nebo nemusí, za mě je velká šance, že se mu to jako nepovede že prostě to nebude nakonec úspěšný, že samozřejmě může se stát spoustu věcí, ale za mě jako je to asi větší šance, než byla podle mě kdy předtím. Protože on to bude mít extrémně složitý, zvlášť, zvlášť nebo s ohledem na to, jaký jsou tam problémy s penězma, jaký problémy jsou tam s hráčem, a tam je hrozně moc věcí, musí řešit v hráčském kádru, ale zároveň máš hrozně málo důlepem, peněz. To k tomu? a, a víš, a teďka jakým způsobem to bude extrémně složit, jestli tady z toho Laporta uh, tak. Viseká, tak je fakt, fakt je to krále. se vyseká, tak je jasné, že další volby vyhrá opět. Myslím si. Jednoznačně. No, já jsem se právě Určitě. ale Vilko chtěl zeptat jako opačně. Kdyby si byl ty v té pozici toho fonta, šel by si teda pomáhat někomu, kdo tě porazil, s tím, že ta tvoje, ta tvoje pomoc tobě osobně nic moc nezíská. Samozřejmě to získá obrovský tomu klubu, ale pokud by fond byl právě ten, kdo zachrání klub ve výsledku, tak z toho nejvíc bude těžit Laporta. Že jo? Le, lebo a tím ale pádem, to, to by se to by se opravdu museli domluvit dopředu Laporta s Fontem, že jo, tak ty mi teď pomůžeš a další volby já už nebudu kandidovat a převezme si to ty. To by samozřejmě to by byl úplně utopický scénář, ale to se to se pravděpodobně nestane. To by Laporta s Fontem fakt museli k sobě najít cestu. Nemyslím hmm. si ale, že, že by to bylo úplně nereálný porovnání třeba s tím, v jaký pozici byly Rosa s Bartomem. Ty, ty, to byli naopak spolupracovníci, že jo? kteří se nakonec rozdělili takovým způsobem, že už si skoro nedokážou přijít na jméno. A tady, jasně, oni mohli se prezentovat na, na veřejnosti tak, že jsou to rivalové, že jsou to soupeři, kteří si jdou po krku opravdu, ale ve výsledku tam mezi nimi mohl být nějaký respekt, nějaký uznání, moh, může tam prostě. S, Nakonec i dojít k tomu, nebo pře, přejme si to, aby opravdu klub tady potom období teď našel nějak společnou řeč na, napříč tím celým spektrem názorů a možných inovací a vybral z toho opravdu to nejlepší, aby to právě nebylo jenom takhle jednostranný nebo zaslepený. Ale já si myslím, že i samotná. Osobnost Laporty tady tomu nějakým způsobem odporuje. Tady na to taky hodně poukazoval Fond a, a víme to dopředu, že Laporta je spíš typ prezidenta, který sám o těch věcech rozhoduje. On samozřejmě má na to tým a taky už říkal, že, že chce, aby to, ty jednotlivé sekce posuzovali opravdu v odborníci, ale vidíme to na té jeho postavě, že on často má to poslední slovo a je to, je to takový opravdu ten vášnivý prezident zarytej fanda barcelonského fotbalu. Prostě krajfista, že jo? Jak, jak, jsem, mm. jak, jsem, říkal. To se fanouškům líbí. Dojde. No, a jasně. Když to Fonten od začátku právě říkal, že klub je potřeba převést do 21. století, že ještě Laporta vlastně byl v tom svém předchozím období postavený na modelu, nevím jestli z 80. nebo 90. let, to je celkem jedno, ale že, že Laporta už v tom roce 2003 měl ten svůj business model postavený na minulosti a že fond tady to, zase tady to můžou být jenom planý keci, jo, ale prostě fond chtěl ten klub posunout jiným směrem a naopak mi přišlo, že on sám sebe stavil do pozice, že tam bude opravdu jen dohlížet na ty svoje podřízený a nebude, nebude nikdo, kdo bude ukazovat, jo, tak ty, ty udělej tamhle to a uděláš to takhle. Jo, že si myslím, že tady v tom je asi ten největší rozdíl, největší osobnostní rozdíl mezi fontem a Laportou, který možná nakonec právě znemožní i nějakou další spolupráci. Což mm, je důležité podle mě, že jak by Font pomáhal tomu Laportovi s něčím, tak konec konců vždy bude Laporta ten, který to ovoci pozbírá a půjdu další volby a on se no, bude právě ty moháně, tým jeho výsledek. Právě to, to jsem to jsem to jsem říkal, hmm. no, že fond by, by, tady tady nemá šanci nějak moc prosadit hmm. svoje jméno, Presně ale tak. tak jako samozřejmě není blbej, to by si s tím Laport, Laportou snad domluvil dopředu, že jo, jak to bude další volby. Ale přesně jak říkal, právě že tady to, tady to pojmenoval naprosto správně, že to, ta situace je tak Tragická, že by fond spíš mohl, pokud jeho hlavní ambicí je být prezidentem Barcelony, tak od něj, pro něj bude lepší, když se postaví do opozice a počká si spíš, že tomu Laportovi se to pod těma rukama sesype, že jo? Mm -hmm. jo, A jenom jsem k tomu ještě chtěl dodat... Uh že ono to vůbec nemusí trvat 6 let, ono to ve finále nemusí trvat ani 4 roky, v momentě, kdyby tam byly fakt jako velký problémy, můžou prostě přijít předčasné volby a, a podobné věci a v momentě v situaci, v jaký je Barcelona, nebo nevím, jak je to po právní stránce, kdy můžou přijít předčasné volby a tak dále, ale ale v momentě, kdy to prostě Laporta jako nezvládne a prostě tam ty problémy budou pokračovat a nějakým způsobem se nebude řešit ta finanční situace, nezlepší se výsledky klubu a tak dále, tak ty volby klidně můžou přijít dřív a pro ty další kandidáty to může být obrovská výhoda, zvlášť pro ty, který měli ten finanční plán připravený už jako předtím. No. Tak, jako v příštích volbách, ať budou za 3, 4 nebo 6 let, si budou lidi Fonta určitě pamatovat. Příští volby, pokud v nich Fond bude kandidovat, bude mít už to jméno mnohem větší. A je teda jenom otázka toho, v jaké situaci bude klub. Jestli FONT tu svoji kampaň pojmenuje, já jsem vám to říkal. <laughs> Nebo přijde s něčím úplně novým. Ale chci říct to, že já si nemyslím, že by jako Laporta byl tady v tom nějaký nýman, to vůbec ne a naopak věřím tomu, že žádný předčasné volby se za jeho mandátu, aspoň ne toho následujícího, konat nebudou a že, že se podaří z toho nějakým způsobem jebrustit. Přece je to taky je to opravdu zkušený člověk a není to tak, že fond by byl úspěšný, businessnet, i Laporta je tady v tom směru úspěšný, má fakt jako neocenitelný konexe, to jsem ještě asi nezmínil, to, to, jsem určitě nezmínil tady to, ale další z obrovských výhod Laporty, že o něm se ví, že on má napříč nejenom tím španělským fotbalem, možná španělskou politikou, ale i, i, třeba s agentama hráčů, k tomu se taky asi dostaneme, že Krajolovi, k Halandovi, s nima opravdu je v kontaktu dlouhou dobu a když to zase vezmu k tomu Messimu, taky zmiňoval ten svůj vztah, který on si dokázal Díky té své zkušenosti vybudovat jsme si vůbec. Toto, to, tady to jsou další obrovské výhody na straně Laporty, které ti další kandidáti rozhodně prezentovat nemůžou. Mm -hmm. Presuneme se teda na financie. Mám to ještě vyjadrení Laporta a půjdeme už konkrétně na ty na financie uvidíte, že ty problémy jsou dost velké. Mám tam krásné porovnání, že dosom se s tím babral. Tak každopádně vyjadrení Laporta. Ďakujem všetkým, ktorí nám pomáhali počas kampane. Je to najdlhšia kampaň v histórii a vy ste sa postarali o to, že sme mohli vyhrať. Bez našich kolegov z kandidátky by sa to nepodarilo. Zároveň by som chcel poďakovať ľuďom, ktorí sú s nami spriaznení, ale už nie sú medzi nami. Napríklad Johan Krajf. On je inšpiráciou všetkých prijatých rozhodnutí. Ďakujem aj našim rodičom, vďaka ktorým sme sa stali socios. Ďakujem hráčom a hráčkam, ktorí bránia naše farby. A oni sa zúčastnili týchto volieb a zaslúžia si všetko. Ďakujem aj médiám za profesionálnu prácu počas celej kampane. Dnes uplynulo 20 rokov od Messiho debutu v Infantil a dnes prišiel zahlasovať vo voľbách spolu so svojím synom. Pre mě je to znak toho, že miluje Barcelonu. Sme veľká rodina a najlepší hráč na svete miluje Barcelonu. Povzbudíme ho, aby zostal, pretože to všetci chceme. Všetci půjdeme spoločne, aby sme čelili budúcim výzvám. Leží na nás veľká zodpovednosť, ale sme optimisti a myslíme na víťazstva. Nechceme upadnúť do katastrofy. Barcelona bude opětovně v zdravé finančnej kondícii. Som presvedčený, že dosiahneme naše cíle a poradíme si s ťažkosťami. Socios musia aj naďalej zo zostať majiteľmi tohto veľkého klubu. Keď hovorím, že musíme držať všetci spolu, mám na mysli ostatných kandidátov. Prosím o potles pre Viktora Fonta a Tonyho Frejchu a ich týmy. Prosím všetkých Barcelonistas, aby nemysleli len na to, čo Barcelona môže urobiť pre nich, ale aj na to, čo oni môžu urobiť pre Barcelonu. Najlepšie, čo môžeme pre Barcelonu urobiť, je milovať ju. Milujem Barcelonu viac, než kedykoľvek predtým. Vyskájel Barca. To povedal Laporta po tom, čo bol zvolený. Každopádne, teraz opäť trošku budeme mať dlhší monolog. Respektíve takto ešte. Honza, my sme sa bavili o tom, že Laporta ešte vôbec nemusí nastúpiť. To můžeme povedať teraz. Musí splniť nejaké záruky, tam sa rozpráva o 15%, myslím. Ano, to se nerozprává, to je to prostě, je prostě fakt. fakt, takhle je to podle zákona, je to, podle zákona to o na, nastupující představenstvo musí prostě prezentovat záruky ve výši 15%, tam je jenom otázka té definice, 15% čiho, ale je to prostě plus, minus nějakého toho základního rozpočtu, to musí. vychází na 125 milionů no, eur. Prostě tak. Kolik kolik to vychází? Jste si 125. Okay. 125 takže, milionů. takže 125 milionů eur, co to znamená? Nebo on musí jakoby zaručit, že, že má teďka 125 milionů eur, nebo že je dokáže sehnat, nebo co, co to jakoby přesně znamená, protože podle mě víc fanoušků to jako nebude vidět. Jo, já se musím přiznat, že já jsem tady definici tady toho taky nikdy nenašel, hledal jsem to teda docela dlouho a fakt jsem to nikde neviděl, ale jde, jde o to, podle mě, z toho, z toho, co jsem vyrozuměl, že on případně právě ti jeho... Funkcionáři, kteří už jsou jistí, musí se zaručit ať už svým majetkem nebo nějakou, nějakou konkrétní dohodou, ale asi to nebude jako tak, že tamhle přinesou, že mají rozjednaný nějakého sponzora, to si nemyslím, ale nějakým svým fakt už majetkem, penězma možná, který si půjčili, mm -hmm. že dokážou tady těch 15 pro chod toho klubu zajistit. Okay. A, ja. Jasně, ale že to, že to, nejsou prachy a mě teda že tady, nebo takhle, já bych čekal, že budou spíš větší problémy tady, tady něco takového dělat. Je, je ty teď kony neděle a psalo se, že zítra v pondělí ty záruky prezentuje a on má deset dní teď, jestli se na to, aby ty, aby ty záruky prezentoval. Nevím, kde ten podcast vyjde, třeba už v té době se dozvíme, že Laporta se prezidentem nestane, ale. Ty se to mě ani tým... <laughs> Ale, Ale jako, očekávám samozřejmě, že to ten případ nebude, protože v minulosti s tím problémy nebyly. Hmm. Takže to, to asi nebude. Takže tam přijde, přijde prostě deset týpků a ukáže svoje stávající konto. Jo, no je, Tam určitě bude těch možností, jak tady ty záruky sehnat víc. Vím, že během víkendu vyšla zpráva, že tam může být nějaký problém, ale to už je to uh, mediálně, bulvárné řeči, a myslíme si a no, v to. Já se tomu fakt nedivím, že by tam byl nějaký problém, protože sto, kdo z těch lidí reálně má takový ty peníze. Kdyby se to rozdělilo mezi 20 členů toho představenstva, tak si vemte, že to jsou obrovský prachy. Mm -hmm. Já jsem čítal, že to můžou být nějaké bankové záruky, ale že oni musí vlastně přesvědčit, jako keby banky aj nějako. No jasně, ta, mm. ba, tak to je to, je, to je to, co jsem říkal, že můžou, myslím si to, že by dostali, ani ne, že dostali, ale že by dostali od banky skutečně nějaký úvěr tady na to. Ale musí to být něco opravdu tvrdýho, takže to, to fakt nebude takový, jakože právě v těch předvolebních kampaních může nikdo. Slíbit, kde co, že bude mít sponzora, jako v Frechy, za 60 milionů ročně. To takhle právě není a proto to musí být i nějakým způsobem těžký, aby tady ty záruky prokázal. Mm, osobně si ale myslím, respektive očekávám to, že už když ten člověk jde do těch voleb, tak už nad tím to premýšľa a že by to malo mať nejako akože zabezpečené. To je taký můj akože pohľad Jasně. na vec. A nie, že to je úplná improvizace, že dosadím a potom neviem 10 dní vlastne čo mám robiť. Tak hlavne Laporta ty zárky už, už měl před 18 nebo 19, jak to je dlouho. Ten zákon je od roku no, 1990. No ale že, že už Laporta to už musel mít ty své ty záruky už v tom roce 2003, že jo, mm. když nastupoval. Tak jsem to chtěl Samozřejmě tam to byly jináčí peníze, ale tak je to prostě skoro 20 let, že jo, mm. takže on, po, poměrně by to asi odpovídalo. Mm -hmm. Prejdeme teraz na ten finanční stav, který jsem vyhledal k nějakému 3. alebo 8. februáru, který je dost podstatný, protože potom se dostaneme aj na ty všetky možné nákupy a o čem se vlastně rozpráva. Takže začneme celkovým dlhom Barcelony. Ten je velmi velký činí 1 miliardu a 30 miliónov libier za minulý účtovný rok, respektive za minulú sezónu. Teraz fanúšikov hmm. asi aj poteším Barcelony. Je tu aj klub, ktorý má väčší celkový dlh. Je to Tottenham. Ten atakuje 1 miliardu a 200 miliónov. Ale, samozřejmě, samozrejme, je tam veľké ale. Samozřejmě, samozrejme, môžeme i aj ďalšie kluby. Španielské. Atletico má dlh 800 miliónov. Real 651. United 770, Inter 757 a Juventus 752. To jsou také ty najviac zadlžené kluby. Ale teraz nepoteším fanúšikov. Problém je ten, že z tých Problém je ten, že z tej 1 miliardy a 30 miliónov je 641 miliónov dlh krátkodobý, ktorý musí být splatený do nejakých 12 mesiacov. Myslím, že v Barcelone je ta veľká časť peňazí dokonca iba do júna, myslím, že tak sme sa o tom rozprávali aj. Jo. Takže vlastně, čo s tím chcem povedať. Krátkodobý dlh Barcelony je 641 miliónov a to sa rovná celkovému dlhu Realu Madrid. Dlhodobý plus, klad... plus krátkodobý. Čiže už to až také OK nie je. Uh, ďalej. Uh... Já jenom, velké jestli tady do toho mm. můžu vstoupit, abych, abych to potom nerosekával. zase. Já tady v tom jsem jako z zdroj informací většinou bral právě Fonta, který o tom neustále mluvil a měl právě ku podivu i konkrétní čísla a ten říkal, že do 30. června mm. musí Barcelona zaplatit 266 milionů eur bankám. Dluží, dluží tady do té doby bankám 266 milionů eur. Jenom do 30. června ale. Mm. A 90 milionů z toho, že se dluží Goldman Sachs. Mm -hmm. Já jsem našel, to je 641 milionů za 12 měsíců, nejbližších. Jasně, to, to, by, to, by klidně to, by, to by klidně mohlo. To, být. Samozřejmě, 12 měsíců bych určitě tady, tady v té částce neoznačil za nějaký dlouhodobý dluh. Mm. Nebo tady v tom období, to je furt krátkodobý dluh, ale to, to co teď kon Barcelonu nejvíc pálí, doh, tak dohla. jsou zřejmě, zřejmě tady, ta, tady ta čtvrt miliarda, která se musí splatit vlastně za 3 měsíce. Je to tak. Môžeme si povedať ďalej, ako jsem povedal, najviac zadlžený klub je Tottenham, ale ten má krátku doby iba 355, Atleti 379, Real 344. Takže inými slovami, Barca musí v najbližšom roku splatit dvakrát viac ako Real Madrid. Ano, Barca 641, podle môjho zdroja Real 344. Len tak na upresnenie. Ďalej, možno sa pýtate, že z čoho sa dlh skladá, tak samozřejmě to je nějaký finančný dlh, dlh na prestupoch, to bude dost zaujímavé, ďalej tam je dlh zamestnancom, nějaké daně a ďalej všetky různé účty, prenajmy, dokonca elektřinu som našel, čiže všetky tyto prostě bežné také klasické výdavky, které musí Barcelona zaplatit. To je ten celkový dlh jak má ten podcast potom být na hodinu, když velkou prostě najde i barcelonský účet za elektřinu, ty vole. Po, Podívejte se, podívejte se, za co... Čo, já se tam nechali rozsvíceno celý jeden, ale to nezasli, jo. Už jste To je jasný, ale to by, to by mělo mít, to by měli mít prezidenti normálně v tom plánu. Pokaží, když jdeš domů, tak večer musí zasnout. <laughs> normálně v tom plánu. Ale vy se smějete, ale... Až 97 milionů z toho celého dlhu sú práve takéto veci, jakože prenájom, elektrina, voda a takéto veci. A to je akože dosť no. podstatné, hej. Uh, takže môžeme ísť ďalej. Barcelona dlží napríklad 283 miliónov na prestupoch. Čiže naďalej uh, sám fond povedal, že musí zaplatiť za De Jongha, či Artura. Stále oni musia ešte akože doplácať tie milióny. To je nejakých 283. Asne. Finanční dlh je 421 milionů, zamestnancom se dlží 180 milionů, daně 49, a potom jsou ty elektriky, vody, plyn, kúrenie a tak dále. <laughs> to trošku s humorom. Pro porovnání opět, to nedlží zaměstnancům vůbec nič a ten dlh je hlavně způsobený tím, že oni si vzali dlouhodobou požičku na nový stadion, takže fanoškovi a Spurs nemusíte se bať. Zatím samozřejmě tu požičku splácajú, ten štadión im nevynáša, lebo je pandémia, ale celkovo to majú nastavené tak, že ten štadión im bude zarábať. Tak, lebo oni tam majú nejaké dohody s NFL a podobne. Ide ale zpět k Barcelone. Yes. možno zarazilo, že dlžia 283 miliónov na prestupoch. Samozrejme, oni niekomu dlžia, niekto dlží im. Čiže napríklad z týchto peňazí sa 147 miliónov Barse v nejakom okamihu vráti. Pretože aj Barse dlžia ostatné kluby. Alebo tak například ta situace Artur Artur že jo. Tam prostě Barça dluží za Pianiče a Juventus dluží za Artura, podle mě, nebo ty splátky hodně Ano. A oni ještě dluží za Artura v brazilském klubu. Jo takhle, aha, jako Barcelona určitě tady v tom bude hrubě v mínusu. Je to 283, oni oni a 147 dluží jim že tam je rozdiel nejakých 136, myslím. Asi ano, trafil som to. Tak nějak, ty si tej matematik. Je to tak. Ako ne. som už povedal, čistý finančný dlh Barsi je 421 miliónov, treba tam ale pripočítať peniaze, ktorými akože Barsa disponuje, ktoré reálne má. Vtedy zistíme, že ten finančný dlh Barcelony je iba 279 miliónov, čiže nejakých 140 miliónov zhruba, akože Barsa má, povím to, v peňaženke. Uh, takže, Čistý finančný a prestupový dlh je 415 miliónov, čiže opäť je to oveľa menší dlh ako má napríklad Tottenham, Manchester a podobne, ale ako vravím, treba tam pridáte tie rôzne účty za predajom, dane a podobne. Suma sumárov... Elektrinu. Elektrinu, samozrejme. Suma sumárov, Barça dlží v čistom, keď odrátáme to, čo ona má akože na konte, respektíve to, čo dlží jej, dlh 741 miliónov Libier. A to je asi ta podstatná suma, s ktorou sa musíme akože baviť. Pretože povedať, že má Barca dlh 1 miliardu je trošku také, že wow, povie si, že je to veľa, ale ak tam všechno, všetko, čo a jej. Takže 741 miliónov je dlh, Barcelony. No a týmto takým modulom sa to so k tomu, že teraz to musím trošku preskrolovat vyššie. Uh... Honza, my sme sa už bavili v tom októbri, myslím, keď, me, keď Bartomeu skončil uh, myšlienku predaja podielu Barcelony. To všetci uh, títo kandidáti akože odmietali, to chceli ponechať týmto modelom, ako to je. Presne Je to podľa teba stále možnosť, že by 49% podielu Barcelony bolo predaných? Vzhledem na to, ja že to ba zaklád... Barca dlží 741 miliónov? Ale by to úplně tak no, Já bych to takhle nekonkretizoval jako na, na nějaký procenta, ale řekl bych, že navzdory tomu, co všichni ti tři kandidáti říkali, ať by nastoupil kdokoliv, myslel bych si to samý, ta možnost tady pořád je, protože i, i, i fond, přestože. Odmítal? Jak jsem říkal, mluvil, mluvil v přesných číslech, sám přiznával, že reálně neví, jak na tom ten klub je ať by přišel jakýkoliv prezident jako první, by udělal audit. Vlastně Laporta tady to má napsaný snad na prvním řádku svý, toho svého ekonomického plánu, že mm -hmm. že jakmile nastoupí provede audit, což je, je, zcela jako očekávaný krok, zcela běžný krok, a až potom se dozvíme, jak reálně na tom klub opravdu je, já si myslím, že... Zase nebyla by to věc na Laporta, ale tím, že asi bude prezidentem Laporta, budu mluvit o Laportovi, myslím si, že Laporta bude i v těch prvních měsících hledat nějaký výmluvy, omluvy, nebo jak to říct, že ten klub je na tom ještě hůř, než, než on očekával, jestli mi rozumíte. Samozřejmě. Jo, jo, to, uh -huh. to, to, ale, to ale samozřejmě mu nelze zazlívat, protože když vy fakt nastupujete do takového kolosu a je tam tolik neznámých, je to počkej, zase něco. Sorry, sorry čím se... já ti do toho, já ti do toho skočím, ale proč se tohle nebyl už jako předtím? Proč tohle musí dělat až prezident? Protože za mě v momentě, kdy jsou ty volby a oni něco prezentujou, tak by podle mě měli měli by se vidět ty přesné čísla, protože tak jako tak se dají ven potom. Tak za mě moc nedává smysl, aby se ty čísla jako dávaly Ta, ale ber, je, až v momentě, kdy se zvolí. Ono no to je kolikrát tvrzení proti tvrzení, že jo? Zase to je věc práva, a já se zase můžu vrátit do toho roku 2000 nebo takhle, do, do toho předchozího Laportova působení, kdy on taky odcházel s tím, že řekl, že dluh je X a hmm. že příjmy byly Y a výdaje byly Z, a no. potom po rezolvě auditu vyšlo najevo, že tam je rozdíl ve desítkách až stovkách milionů eur, že jo? A ty, no, I když ten oh, okay. klub, klub je vlastně vlastně nej, člena má a měl by být nějakým způsobem transparentní, tak tam spousta těch věcí, zejména jako právě legálně, úplně transparentních není, ani by tomu asi ty, ty lidi nerozuměli, potom tam bude nějaká otázka právě interpretace třeba, protože zase je, je samozřejmě lepší pro to nastupující vedení, když udělá tu situaci, když nějakým způsobem očerní to předchozí, že my jsme měli klub přebírat takovému stavu a dozvěděli jsme se, že je v mnohem horším stavu a tím pádem se jsou jako, jako potom oni trochu obliga, že jo? Ale chtěl jsem říct především teda to, že tohle opravdu ukáže až čas a i proč to, proč to takhle je, to by tady opravdu musela být nějaká úplná transparentnost v každý smlouvě. opravdu celý to účetnictví by muselo být transparentní. To si myslím, že by třeba za toho fonta bylo, bylo asi transparentnější než za Laporty, protože s tím už zkušenost máme, ale zase to je jenom dohad. Prostě Laporta čelí určitě takový pozici, že ji dokáže pojmenovat mnohem líp než my tady v Čechách. Samozřejmě, že oni mají ty informace daleko bližší, ale pořád tam jsou věci, který asi nemůžeme mít jistý, už jenom z toho důvodu, že se teď vlastně řeší Bartomeou v souvislosti s tím očerňováním svých jako, soků nebo dokonce, dokonce zaměstnanců a hráčů. A, a taky v tom nemáme jasnou odpověď, takže těžko budeme hledat jasnou odpověď tím je, jako je učednictví. A co mě jako nebo co mě u toho napadá, tak za mě by to jako mělo být. Nebo měly by se vidět přesné informace předtím, tím, než se rozhodne přesný prezident, anebo před těma finálníma volbama? Protože za mě je to potom totální prostor k alibismu, že ten prezident řekne: Ten klub se měl přibírat v jiném rozpoložení, než v jakém jsem ho přebral, takže vlastně no, to ani já úplně nemůžu. A za mě by dávalo větší já smysl no. uh, mít dlouhodobě klidně ze socios. Uh, by se tam podle mě určitě našel někdo, jakoby, kdo, nebo nějaká firma, která by něco takového udělala, ten audit, myslím teďka. Nevím, jak je to moc po právní stránce možný a tak dále. A to jedno, jestli by to bylo, ať už by to bylo ze soci, Socios, samozřejmě ty lidi, kteří ze Socios dělali jako v účetnictví, a nebo přímo nějaká firma, která by měla, já nevím, dlouhodobou, třeba 20-letou smlouvu z Barcelonou s tím, že by po každý před volbama, ale před volbama, ne po volbách, udělala takovýhle audit, aby se přesně vědělo, do čeho se jde a ty kandidáti už mohli reagovat na, na to, do čeho se jde. Víš, aby, aby předem se to jakoby vědělo a právě uh, předešlo se těmhle věcem a, a potom by třeba mohlo být uh, velký rozhodovat, nebo ho, hrozně moc by to třeba mohlo změnit uh, v tom pohledu, jestli prodat podíl té Barcelony nebo ne, protože potom už by byly, byli mm, kandidáti by věděli přesné čísla a každý by se k tomu postavil jinak. Někdo by řekl, hele, bez, bez toho prodeje, toho podílu, to prostě nejde. A někdo by pořád jakoby jel yes, populisticky, you know. hele, chci to bez toho. Ale potom už by se nemohl vymlouvat na to, že já jsem to nevěděl, tak nakonec ten klub prodám, přestože už to třeba od začátku jakoby věděl a chtěl do toho prodejít, a teď si třeba bude, nemířím to přímo na laportu, ale že si teďka už bude například, ať už by ten prezident byl kdokoliv, by si hledal ty cesty, jak, to, jak ten podíl prodat, protože teď už mu to bude jakoby odpustitelný, přestože v tom volebním programu hlásal, že v žádném případě nic takového nebude. Nevím, mně to přijde takový jako zmatený dělat ten audit až po tom, co se vlastně zvolí prezident. Luki, Nevím, Luki, je to... za mě osobně, no. kdyby nějaký kandidát povedal, že chce predať podíl Barcelony, tak by automaticky nebyl zvolený. Já, já to chápu, já to chápu, ale v momentě, kdyby předal jako konkrétní informace, konkrétní čísla, že to prakticky bez toho ani není jako možné. A tak, Například... tak si myslím, že by to prostě prostě padlo by, on jeho by nezvolili. On by to maximálně mohl povedať, že je to úplně krajná možnost, ako to podať úplně otvoreně na plnou Jo, yeah. protože víme, jaká je Barça. Tady je to má asi pravdu. Prostě víme, jaká je pravda, jaká je prostě historie historie a tej Barsony, na tom si jakože velmi základajú, ako je Já ten klub. S, tím souhlasím. Vedený s tím a povedat, že je to jediná možnost, určitě nie. Maximálně, co môžeš povedať je, že je to úplně krajná možnost, alebo poveš to mm. úplně neurčito, že urobíme všechno preto, aby se to nestalo ale povedať hoci někde situaci hmm. situáci jakakoliv, na plnou hubu před volbami, že Barca mu, musíš predať poděl, nezvolí aťa. Nevedím tomu. Já si jako taky myslím, že ne, ale, ale myslím si, že by ty podmínky byly mnohem spravedlivější, kdyby se prostě věděli přesný jako čísla a bylo to v tomhle momentě transparentní. Když už je to teda klub těch fanoušků, jak se všude prezentuje, tak by se to tak mělo nejenom prezentovat a být napsaný na, na stadionu, ale ale reálně... Reálně by to tak i podle mě mělo fungovat, protože, nevím, za mě tohle je tak extrémně důležitá věc, která by podle mě měla být aspoň u těch voleb. Neříkám, že to má být nonstop prezentovaný, že se budeš koukat na, na web, kde budou lítat čísla, kolik kdo za co utratil a tak dále. To samozřejmě nesmysl, to určitě ne, ale aspoň takhle jednou za těch 6 let při těch volbách si myslím, že by to mělo být transparentní před tím, než se zvolí ten prezident. To je jako jenom. Mm. Samozřejmě by to bylo mnohem lepší potom pro samotné ty volby, aby si členové mohli vybrat skutečně objektivněji. Máš tady v tom naprostou pravdu. Zase je potřeba říct, že tam jsou věci, který, o kterých my ani nevíme, že je nevíme. A taky si myslím, že to, co ty kandidáti vědí, není daleko od pravdy. Že tam mm. není zase taková tak obrovská možnost, že by ten dluh, dluh byl najednou dvojnásobný, Ale je samozřejmě zarážející, že nastupuje prezident s tím, že ještě neví, jak to vlastně třeba v případě té dohody s Goldman Sachs je. Nastupuje prezident s tím, že řekne, že musíme revidovat celý Espy Barsa, což je projekt za stovky milionů. Musíme revidovat tady to, musíme revidovat tamhle to. Je to tak jako potom neurčitý a zase nelze se potom třeba divit, že socios tady k tomu přistupují s rezervou, když fond říká, že má jasný plán. Možná to taky byla, byl důvod, proč fond nakonec prohrál, že si prostě se řekli, že fond to může mít nějakým způsobem naplánovaný, ale že ta realita potom bude úplně jiná a on to se svojí prezentací v PowerPointu neunese. Jo. Ale což je, což je vlastně hrozně zvláštní, že v momentě, kdyby věděli ty jasné podmínky a on by měl jasný plán na jasné podmínky, tak v ten moment už nemůžou spekulovat, co když se stane něco, co vlastně ani nevíme, jestli se stane. Víš, bylo by to prostě fakta a on by udělal ten plán na ty fakta. No tak ale fakta, zase někdo má tu schopnost přesvědčit jít do té banky. Můžu si představit, že třeba Laporta tam půjde sám a bude tam mít nějakého svého dlouhodobého známého a přesvědčí ho, ukecá ho tam, že to ještě půjde ten dluh odložit a takhle. Jako Tam zase, jak naznačoval i Vilko, on tam, i když bychom měli ty, ty, čísla opravdu tvrdý, furt si s nima každý bude zacházet, jak uzná za vhodný, nebo jak mu dovolí jeho schopnosti a podobně. Někdo, někdo řekne, že Já. nevidí jiný východisko, nechci vám lhát, ale není jiný východisko, než prostě na 10 let prodat tady 30% podílu klubu. A vůči němu se postaví kandidát, což, což by bylo teda hrozně moc, to, to by ho asi položilo, jak říkal Velko, ale vůči němu se postaví kandidát, ne, my, my máme prostě finanční plán takovýhle a udělat to nebudeme muset, nebo my, my budeme mít tady toho sponzora, No a zase seš prostě... Slibu, takže to ve výsledku jo, výsledku jo, jo. tak nějak jedno. Nicméně souhlasím s tím, s tím že souhlasím. jak to říkal, to by to bylo rozhodně lepší. Nie, nie. Takže vrátím se k té podstatné myšlenky a hlavnej. Myslíš si, že je to akože možnost, že je to reálné, ale je to úplně tak rájná možnost? Honza, ten predaj. Já bych řekl, že to je reálný na nějaký čas a nějakým omezeným množství, nebo zase zamaskovaný trochu nějak jinak. Že tam bude do toho klubu zapojená nějaká entita a nebude se to třeba tvářit takže že Laporta prodal část klubu, ale ve skutečnosti tam opravdu ten klub bude mít nějakou moc mm -hmm. nad tím klubem. To si, to si myslím, že reálný je a že, tady tím, že to minimálně bude Laporta zvažovat, a ono zase nemusíme mluvit přímo pouze o tom vlastnictví toho klubu, ale ty si vlastně měl i napsáno v těch poznámkách něco o tom Barça Corporate. To musí sem teda a tam dostat. se tak, tak se k tomu dostane. A jenom no takhle, jenom takhle, uh, neseká se vám to? Mně přijde, že ty, mě se hro, hrozně sekal práže, ale může to být, on tady zvednul vítr, jestli to není u mě, jestli tady zase to melozie, je, je, je prostě... Je to, těba, tam... lebo, je, to u těba, lebo, je to u akurát jsem chtěl povedať, že aj webka ti začala skákat, doteraz ti neskákala a už víme tak dlhodobo, že když někomu skáče webka v mojom programe, takže ten internet má trošku slabší, respektive trošku mu začal haprovat. Čiže trošku a já mm, badám tak... zhoršeně z tvojej strany, ale jakože my tě rozuměme, my, poču... my tě počujeme a i rozumíme, čiže je to v pohodě, akurát ta webka skáče, za čo se ospravedlňujeme, ale je to fakt... Já, je jestli to nemám tom... zkusit přijít na data, ale asi ne, co? As... Mm, za, mě, za, mě, za mě to je v pohodě asi, mm -hmm. že to není nějak jako Jo, Ta webka není mm -hmm. až tak, je... aj tak důležitá. Já, jako já, vás, já vás místy slyšel opravdu špatně, ale dom domýšlel jsem si zatím úspěšně. Mm -hmm. to, je, to je dobré. No, takže... Dostaneme sa... Barca Corporate. Barca Corporate dosť otvorene sa rozpráva o 49% predaji, dokonca už má tam Laporta údajne 4 ponuky v rozsahu nejakých 250 až 300 miliónov. Uh, ide, o nejak, ide o spoločnosť, respektíve o spoločnosti, zaoberajúce sa vedou, zábavou, nejakým školením, predajom produktov. To som našiel na internete. Možno Honza, keby si tam objasnil, že čo to je a čo by to znamenalo pre Barsu, respektíve znamenalo by to vôbec niečo pre Barsu? Okrem toho, že by zarobili 300 milionů? Nemyslím si, že by to pro Barcelonu nebo pro fanoušky něco znamenalo. Pro Barcelonu by to samozřejmě znamenalo hodně. Fanoušci by to asi ani ne nepostřehli. si, myslím. Nebo nedovedou mm. si představit tak, jak by tam napíše se o tom, ale potom jim to asi bude ne, protože Barca Corporate vlastně zahrnuje uh, Barcelonskou akademii, pak tam nějaký digitální služby Tady mm -hmm. Barcelona Licensing a Merchandising. Jo, t -t -t prostě je, je tam zase spoustu subjektů a těžko říct, co. Jestli, jestli by to řekl za 49%, ale jestli by to prostě nebyla třeba ta Barcelonská akademie z 30% a tak dále, jak by to zase bylo rozepsané. A tady to určitě je, na snadě si myslím, jestli to nějakým způsobem bude vadit členům, to se taky brzy dozvíme ale myslím si, že možnost právě prodeje práv u tady těch, tady těch, věcí, nebo i potom určitě přijde na název stadionu, že to jsou, to jsou opravdu východiska, který minimálně musí zvážit každý z těch kandidátů a taky, že něco, nějaký ústupek tam určitě bude muset být udělený, pokud bude chtít ten prezident dostat právě tomu svýmu slibu, že vlastnictví zůstane nadále v rukou členů. Mhm. Mm Čiže keď sa bavíme o tom Barça Corporate, tak aby sme to nějak objasnili laicky, nebavíme sa o predaji podielu Barcelony, ale je to nejaká akože, cérská cerská spoločnosť, to nejako takto. Nás takých fanúšikov zo Slovenska, z Česka, to asi nejako veľmi neovplyvní, ale ty si už tak načrtl, že právě ty socios to môžu už trošku ťažšie. Aj tu Barça Corporate je to asi fakt. a i ten štadion. stadion už by asi niesli i aj a takým mimo španělské respektive respektíve ale ty socius by to asi neniesli velmi dobře však. Už len ten samotný predaj toho Barsa. Korporist. Jo, tam, tam, by fakt záležalo na tom, tam by fakt záleželo na tom, co z toho skutečně a jakým podílem by bylo prodaný. Pokud by samozřejmě šlo o tu akademii, co, což je věc, na níž si i nejenom socios, ale i fanoušci nějakým způsobem zakládají, pak by to samozřejmě mohl být minimálně mediálně pro toho prezidenta velký problém. Ale tím, že tady Barsa Innovation Hub, prostě nikdo ani neví pořádně, co to je, jako myslím, ta fanoušku samozřejmě klubový. A to, to, když klub někomu poskytne nebo dá někomu nějakou tu marketingovou entitou práva, pak to bude asi. Členům jednoho, pokud z toho skutečně bude nějaký ten profit. A on, tady to není opravdu věc, která by byla zakotvená do identity toho klubu. Takže fakt musíme počkat na to, co, co z toho vznikne. Mm -hmm. Hele, a co by to třeba znamenalo, že by prodali, dejme tomu, dejme tomu 30% z akademie? Co by to jako reálně jako znamenalo? Těžko říct, já jsem tady to fakt dopodrobně neskoumal. Oni ty zprávy ani nejsou nějak moc podrobné. Umím no. si představit, že by ta, ta akademie prostě byla la Masia něco. Jméno sponzora. To Nebo... Aha. No, třeba. Okay. třeba. Já, to, to, je, to je fakt jako jenom příklad. Může tam být fakt o spoustu věcí. Může to být o tom, že hmm. třeba akademie se teď bude odívat do této značky a podobně. To hmm. samé, jako. Hm, nevím, Barça Studios bude vydávat nějaký audiovizuální materiál a bude to zase pod záštitou nějaké firmy. Mm. Přesně tak. Že, že to bude třeba mm. Sony Barça Studios nebo něco takového jako plácno. Yes, Ta mm. Barsa mm. Corporate okay. všeobecně se zaoberá, že našel jsem na internete, že vedou zábavou, školením a predajom produktů. Ale i tu akademiu, jako povedal Honza, i to jsem tam našel. Čiže nějaký merchandise a podobně asi. Uh, čo týka Laportu, tak, tak v stručnosti som našli akože jeho plán na to, na to toho dlhu, respektive na prácu s tým dlhom, bolo refinancovanie dlhu, predaj dlhopisov a následne splácanie. Čiže ako keby za tie novej pôžičky a refinancovanie celkového dlhu, na čo mu samozrejme aj fond odpovedal, že tieto dlhopisy by potom mohl kúpiť Florentino Perez. Uh, Honza, nevím, ako si v tomto doma, já ja sa v tomto tiež nejako neorientujem, ale niečo podrobnejšie k tomu plánu Laporta a tomu refinancovaní dlhu. Je tam niečo, čo by si možno doplnil alebo vedel? alebo či je to nějaký správ... Doplnit, to, by, to, bych tady, to bych tady opravdu čet ten, ten v program, protože mm. jinak já jsem, já jsem ani sám neměl čas sledovat nějaké informace v pozadí, co, co, vlastně tady ten bod znamená, to, to vůbec. Mm. Ten program, to si jednoduše joanlaporta.cat lomeno n mm -n. tam si potom zvolit anglickou ryzi stránky a stáhnete si tady 18 stránkový pdf mm. Má tady má tady u spoustu jako konkrétních věcí zmiňuje tady třeba i toho uh, Silesena Netup, Janíče, že jo, o, č o čem jsme se bavili. Není, není to zase něco, v čem byste se ztratili, že byste tam fakt viděli jenom samý hádanky. Z to, to vůbec. Jako do doporučil by to zajímalo, tak se tady na to podívat, ale opravdu, i, i když si to přečtěte potom, jak, jak to bude. Netuším, hmm. nedovedu si teď představit, jestli to Laporta splní s 50% nebo z 80% hmm. nebo z 20%. Každopádně. Nicméně, okay. aspoň, aspoň se tady můžete můžete podívat na to, jaký jsou nějaký plány na, na tu inovaci. To taky zmiňovali všichni tři kandidáti, že je potřeba nějaký ten digitální obsah více propagovat a více prodávat. A co. Jakože určitě tady to z, z toho dlouhodobého hlediska jsou nový zdroje příjmu, jsou místa, kde Barcelona má rezervy, ale to krátkodobé řešení toho dluhu, to si myslím, že v tuhle chvíli neví ani sám Laporte, jak vyřeší upřímně. Mm -hmm. A nevěděl by to nikdo, kdo by Ale myslím si, že ten predaj toho Barça Corporate je věc, která se podle mě uděje, no a uvidíme, co dále. Každopádně. Hm zkrátky, co jsem našel na internete, Laporta chce refinancovat dlh, čiže ako keby si vzal novú pôžičku, predal dlhopisy a splácal jiný dlh, tak toto nějako, co jsem našel na internete, snad on to bude lepší. Každopádně, vrátíme se k tomu dlhu. Můžu, velko jenom jenom ja som, já jsem tady ještě zkusil, vyhledá to Barsa Corporate přímo v tom programu, protože se mi zdá, že tam Laporta měl a má tady. Uh, uh, uh. Jo. Já to musím teda přeložit ještě, abych vám řekl něco smysluplného, že je teda celá stěžení, abychom neuspěchali tady tu možnost a tím pádem neprodávali vlastně klubový majetek jenom za tím cílem, abychom pokryli ten krátkodobý ekonomický dluh. Takže tady z toho, kdyby jsme tak zkusili číst mezi řádkama, podle mě vyplývá, že tady tady ta Možnost určitě bude, že nějakým tím směrem se Laporta vydá, a jenom se jenom chtěl říct, že se snaží tady to udělat transparentní, že se snaží, aby o tom ti socios věděl, aby to nebylo jako rychlé rozhodnutí, ale jak se jak říkal ty, tak tady bych ti asi dal teda zapravdu, že ten tvůj odhad mm -hmm. byl na místě, že Laporta nějakým tady tím směrem se vydá. Určitě ano. Každopádně, Luky, ja som z tých svojich čísel, ktoré sú akože dostupné na internete a podobne, spomenul ten čistý dlh 741 miliónov Libier. A samozrejme, v médiách ideme už opäť. Máme tam Halanda, nejaké ďalšie mená. Chvala Bohu sa nerozpráva už o Neymarovi ani o Mbappém. Už teraz je trend Haaland. Čiže trošku sa ako dostaneme už na tú športovú stránku. Uh, myslíš si, že je reálne, že Barca bude v tomto prestupáku najbližšom nejako výrazne nakupovať a podotázka, bude nakupovať aj keby napríklad odišli hráči ako Coutinho, Griezmann a podobne, že či tie peniaze z ich predaja aj tak nebudú investované, respektíve že vrátené na to, aby sa splatil ten dlh. Pretože ten krátkodobý dlh je aj tak strašne velký a ani ta ani, ani Barca Corporate Ich ten predaj, to nemusí ještě splatit. Či je reálně, se poda těba vůbec bavit o hráčov, jako je Haaland, který bude stať možno 100 milionů? Sam... Je jako... Hele, já nejsem žádný finanční finanční odborník, nebo něco podobného, jaká financím prostě v tomhle měřítku nerozumím a těžko hrozně těžko se to hodnotí Jakoby v momentě, kdy mi dáš jasný rozpočet tak ti řeknu, jestli ten přestup má nebo nemá smysl ale <laughs> takhle spíš, z té sportovní stránky v momentě mi dáš, ale máš tolik peněz a pojď s tím něco udělat tak v ten moment ti to asi řeknu ale teďka fakt jako nevím, jak na tom Barca, vlastně nikdo neví, jak na tom ani Barca je finančně, ten audit ještě se ani neudělal že jo? Mm -hmm. ale ne, velmi ale z, z mýho osobního pohledu odpověď je ne ale neříkám, že to není možný Jo, nevím, jak jsou na tom lidi, po, nebo jak dokážou, jak jaký třeba dokážou ještě se nad půjčky, jak dopadne ten audit, jak celková je ta finanční situace. Za mě, z pohledu podle toho, co takhle jakoby, tak nějak vnímám z těch podcastů, co děláme společně, tak spíše odpověď ne, a spíš to vidím na přestup ve stylu podepíšem někoho zadarmo s Agero, který mu končí smlouva v City. Spíš si myslím, že to bude tímhle stylem, ale tím jako nechci říct, že to nemůže být Haaland. Prostě potřeboval bych jako, jako jasný finanční um, budget, se kterým se dá nějakým způsobem operovat a potom ti řeknu ano, ne, mm -hmm. má to smysl, mm -hmm. nemá to smysl. No. Ale ale takhle, jestli potřebuješ nutnou odpověď, tak spíš ne. Honza, ako to vidíš ty, můžeme očekávat Barceloně určitě by zajímat fanúšikov nějaké míňě v letnom prestupáku, alebo dáme tomu, predaj Kutýň bude vlastně sloužit na to, že zaplatíme tu elektriku. <laughs> Já si myslím, že se zase nějaký způsob najde, aby vyšťourali i klidně těch 100 milionů eur? Pokud zase budu vycházet přímo z toho Laportova plánu. On sežené 200 milionů jako, jako příjem skrz Barsa Corporate na pokrytí toho krátkodobího dluhu, tak by se dalo říct, že to, ten, ten, první krok Barcelona udělá, že tu, že tu první překážku zdolá a potom samozřejmě bude mít víc prostoru k manipulaci a zase to může skončit tak, že se ten Haalandův přestup rozepíše, protože ono se mluvilo o tom, že by se, on má 75 milionů myslím výkupní klauzuly. Ale až, až další rok? Ne, až další rok. Letos by to bylo minimálně, určitě přes kilo, letos by to bylo 100% přes kilo. Ale já, já, já jsem po, já právě čet, že by příští... že by to bylo přes kilo, ale kvůli tomu, že by tam byly zase tučné odměny pro agenta, samozřejmě, pro tučnýho rajalu. Ne, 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 ne. Hele, hele, takhle. Částka za Halanda je prostě 75 mega. Tam, je to, tam nemáš už se kam hýbat, nemáš se kam hýbat s agentem nic, ale je to až po příští sezóně. Pokud by ho chtěl koupit letos v letě, tak tam žádná výkupka není a musí se přímo domluvit s Dortmundem. A Dortmund ho přirozeně nebude prodávat za 80, když si ho můžou nechat ještě rok a pak muž má výkupku, se kterou už nic dělat nemůžou. Jasně, ale, ale Já, to by to bylo určitě přes kilo. Tak to samozřejmě trochu mění tu to situaci, to, to, jsem asi na ty zprávy koukal nějak špatně. Nicméně jsem přesvědčený, že by 100 milionů na přestupy Barcelona splašila, ještě pokud by se jí podařilo odstřelit konečně Kutýňa a Griezmana. Nebo aspoň jednoho z nich. A takže já tu možnost vidím, ale obávám se, že spíš to jenom doufám. Určitě Barcelona se bude snažit podepsat nějaký hráče, který budou za free. Já jsem četl o Depajovi, že, že Kuman by preferoval Depaje před Agierem, ale samozřejmě oba dva tady z těch by asi byl lepší než, než Coutinho a Griezmann. Když těžko říct zase, kolik mu se řeknou peněz, určitě to zase ale nebude víc než mají Kutýňo a Griezmann. O Aguerovi bych teda nějaký pochybnosti trochu měl, ale fakt jako jsou to jenom spekulace, tak asi nemá cenu plně hrotit. To samý Eric Garcia, ten by měl přijít zadarmo, takže zase ideálně odstřel Untityho a Barceloně by to určitě pomohlo finančně. Takže tam opravdu... jo A ještě David Alaba, o tom se vlastně psalo. Takže za mě pokud to budou všechno free přestupy, a jedna nějaká přestupová bomba, je to, je to proveditelný. Vůbec pak se zase můžeme bavit o, o tom, jestli, jestli se Haland do Barcelony bude hodit. Kdyby Barcelona hrála jako hraje teď, určitě by tam Haland sednul úžasně. A já si určitě přeju, aby nějaký ty peníze byly, ale opravdu, aby to byly peníze vynaložené na, na někoho ani není někdo jako Haaland, aby to byly peníze vynaložený na Halanda, anebo aby ty peníze byly uměrný tomu, jak ten hráč potom reálně Barceloně přispěne, jako v předchozích rocích. To je jako mm. jediný moje přání. Mm -hmm. Samozřejmě tak, ale každý přestup má nějaké ty otázníky, vždycky to sadnout může, alebo nemusí. A i Haaland nemusí sadnout. To, to nikdy nevíme, jakože být přesvědčený o tak tom. Tak já neříkám, že, já neříkám, že musí, ale rozhodně Haaland je daleko smysluplnější přestup, než byl Griezmann a Kutý Mm -hmm. Z Griezmann určitě Coutinho, nevím, Luky ty jako vnímaš Coutinho, když šel do Barcelony? Já to nemím až tak zle. Tože že už hrál potom náhradu um, za Neymara, to už je Ne, to... ne, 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 ne. Za mě příchod Kutýňa nebyl nic špatnýho. Um, ten plán byl, že bude hrát uprostřed hřiště, nebo moje očekávání takhle spíš. Moje očekávání bylo, že bude hrát uprostřed hřiště a to úplně se jako nenaplnilo. A tak ale i za ty peníze, to, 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 to není jenom o tom, kde se diskutovalo, že bude hrát, ale i za ty peníze ti to přišlo adekvátní. Kdyby přišel za 80, tak OK, tak bych asi tolik nedával, ale... ale... Ako teraz se už to hodnotí velmi jakože easy asi. Právě, právě, no. Teď, teď prostě zpětně se to hro, hodnotí hrozně jednoduše, ale Coutinho měl fakt brutální sezonu v tom Liverpoolu, když odcházel. A už se dlouho mluvilo o tom, že, odchá, že odejde. A bylo to situaci, kdy Liverpool ho fakt nechtěl pustit a neměl důvod ho ani pouštět, že Liverpool ho nemusel prodávat. To Coutinho si to vyloženě jako vydupal já, ja, ja, ja nevím, za, za, mě tohle asi není věc, za kterou bych Barso jako kritizoval ten přestup Kutýňa. Samozřejmě já bych ho kritizoval za využívání Kutýňa, to jo, ale za, za mě hodil se tam typově, měl brutální formu, je to Joha Američan, za mě všechny ty skládanky tam do sebe zapadávaly že mě ten přestup dával smysl předtím, než se stal a než jsem viděl, jakým způsobem Každopádně, teď už víme, že byl využívaný na té desítky a že ho potom aj tak Pedri, jakože doslova, preválcoval, ale to už je něco jiného. To, to už je to už nemůžeš. To už nevím. To nemůžeš už srovnávat. Ten hráč prostě srazíš mu sebevědomí, je úplně v no, prostě je úplně v jiném rozpoložení. Víš, v momentě, kdy přišel s tím hypem z Liverpoolu a začal od začátku hrát jakoby na, na pozici a od začátku tam byl jeden z těch klíčových hráčů, tak by se to úplně, úplně jinak hodnotilo. A hlavně on k němu by úplně tak. Mm, já jsem to chtěl aby teraz někdo nebral, že teraz Kutyňo dostal po X rokoch šancu na a už ho tam jakože prevalcoval Pedri a podobně, hej. jen len kvůli tomu, som to ďalej povedal. Lucky ty si ja, uh, ja, tak ja. načrtol ty hm. tie príchody tých hráčov uh, zadarmo. Ja tu mám 4 mena. Aguero hm. v poslednom týždni dokonce vyšel aj Alaba, ktorý už má byť v Reále, nakoniec tam nie je. Depay, Garcia. Hmm. čistě tak ze sportového hlediska tyto čtyři jména do Barcelony jako riešenia na, na tu jejich situaci, v které jsou? Hmm. Agero za mě ne. Uh, jedině v nějakou smlouvu, do který by on by nešel. V nějaká smlouva jedna plus jedna z obcí rok, tím chci říct rok plus rok s obcí. Oh, do toho bych asi šel. Agero je fakt famózní fotbalista, úplně úžasný, ale prostě on je non -stop zraněný a čím je starší, tím je víc zraněný a nemyslím si, že tohle by bylo dobrý řešení. Zvlášť, když ti přijde Agero, tak ti určitě už nepřijde Haaland. Takže to už je takový, že... Pff, no hlavně ono teda dává no, to teď... smysl, když se Barcelona zbavila Suarez, -e, že jo? Aby za no, další věc prostě, jo, jo, jo. Za, za, mě, za mě ten Agero ne, Depay hodně, hodně skeptický jsem oproti němu, jako hodně. Vím, že je zadarmo, na druhou stranu Barsa s ním počítá na levý křídlo a on na levém křídle bude jalovej, ty vole. On tam prostě, to on... Myslíš, takto, že ho Kuman dá na Já věřím tomu, kámo, nevěřím tomu, že že právě i v Holandskou a dokonce i v nějak... Depay už na hrotě pod Kumanom. No jo, protože hráli ale na dva útočníky. Mm, se na mě, mě se tak vidí. A já, já, nevěřím tomu, že Depay bude hrát samostatný ještě na tu desítku. OK, ale tam je zase Pedri, na té desíce vůbec problém není. Já si myslím, že on, když přijde Depay, tak bude hrát zleva a to prostě bude pluser. Já neříkám, že on tam nemůže dávat góly. On tam ty góly dávat může, pokud vedle sebe bude mít Pedriho, v útoku bude Haaland, zprava Messi, tak ono to taky bude vypadat jako trochu jinak a on tam může být produktivní. Ale jako prostě od Depaye se podle mě očekává, že je to tahový hráč, který tě někoho obejde a tak dále, a to prostě Depaye není a vlastně ani nikdy nebyl. A... Pff, nevím, já z Depaye jako nadšený nejsem, na druhou stranu, je zadarmo a na rozšíření kádru je to za mě velmi Slepšek dobrá jako možnost, ale musí to být... Mám no, Braithwaite je frajer, ale pokud to budem brát vážně, tak jo, je to hmm. lepší varianta samozřejmě Depaye. Hrozně by záleželo na platových podmínkách. Ty platové podmínky by musely být uměrné tomu, že přichází jako náhradník, ne jako hráč do základní sestavy. To je podle mě na tom úplně klíčové. On nemůže přicházet jako hráč do základní sestavy. Jako náhradník? Je. Yes, určitě ano. Pokud platové podmínky budou úměrný tomu, že uh, přichází jako hráč na rozšíření kádru, jednoznačně ano a jednoznačně jsem pro. Uh, co se týče situace Alaba Garcia, jednoznačně oba podepsat. Stoprocentně. A za, mě, za mě Garcia je prostě mladý kluk, je z Barcelony a mám sice u něj pochybnosti, co se týče toho, že ještě toho moc vlastně nepředved na svě světovém poli. Na druhou stranu je hodně mladý no na něj výborný reference. A když už hrál, tak je v něm vidět potenciál. Dělá chyby, ale je velmi mladý a ten potenciál je v něm velký, takže jeho stoprocentně je podepsat. Tam podle mě ani není možnost, a že alaba by se svou formu a svým platom, který by byl extrémný. co se týče, Alaby, je to diskutabilní, ale já bych do toho no, šel ne. asi taky. Já bych do alaby šel. Já jo, já bych do alaby šel na tu pozici toho stopera. No ten to je právě brunkej, ono, ale. Na, na, stopera. No. Uh, Alaba by už nedokázal uhrát toho levýho beka. Ne, na levýho beka se nemůžeme bavit. Na levýho beka v žádném případě. Já ho beru Nezudá? čistě jako stopera. Pro mě Alaba stoper. Pro mě Alaba nemá nic společného s levým bekem. To je A za minulost. mě je ta aktuální toho Alabu. Nevím, či by som bral hráča, který má bude stát ročně 15 milionů. Víš, jakože zatím, aby Alaba teraz tento rok nějak dominoval. Pchú. Hele ne, že by jako úplně dominoval, ale... Hele já, já, takhle, já osobně bych do toho ale by prostě šel, já neříkám, že má nějakou světovou formu. Na druhou stranu není, není, není to zase tak, že ne, nechtěl bych z něho dělat někoho, kdo dělá v každém mm -hmm. zápase chybu. To prostě jako tak není. Vím, že na tom není úplně, jako není ve nejlepší formě ve své kariéře, ale je tam i víc faktorů. Zadarmo. Chce Zadarmo. situace v Mnichově a tak dále. Prostě není to tam dobrý, není to tam prostě dobrý. A já osobně bych do Alaby šel, za mě je to pořád světový stoper, přestože lidi ho mají zafixovanýho jako levý i když už tam nehraje, tak za mě je to světový stoper a nebál bych se ani postavit tu Stoperskou dvojici Alaba mm, laba. pojem to takto. A toho já se právě přesně bojím. Dobrá, ještě otázka na Luk. Toho já se mm -hmm. přesně bojím, na, na co dalšího stopera? A počkej, a koho ty bereš jako stopery, že by zůstali v tom týmu? No, to, to zase podměný tím, kdo odejde. Stejně jako přestup Depaye, když už jsem do toho vkročil. Přestup Depaye, jak no. se říkal správně, má smysl pouze pokud to bude hráč do rotace. A pokud to bude i finančně odpovídat, takže je to hráč do rotace. Ale zároveň, pokud přijde Depay, tak musí odejít minimálně Braithwaite. Ideálně i Griezmann, aby odešel, protože se zase musí počítat s Fatim. Ten, až se, jako tomu je potřeba dát prostor. A, jak, a no, jestli. právě jestli Barcelona bude chtít jít letos nebo příští rok po Halandovi, tak to je taky potřeba zohlednit. Že jo? Takže mm -hmm to je, to je věc toho útoku. Proto Depay třeba ani nakonec ne, nemusí být hodná volba, pokud zůstane tam Griezmann a Kuman bude chtít dávat prostor Fatimu, pak to samozřejmě bude naprostá blbost. To by tam Depay fakt musel hrát zadarmo. Aby, já si nedovedu představit. I kdyby, protože Barcelona teď hraje 3-5-2 v podstatě, hmm. A do toho dvoučleného útoku by se řekl, že, že, se hodí, ale zase v tom dvoučleném útoku ten, ten teď fungoval tak nějak z toho důvodu, že tam byl Messi a Dembele a Dembele právě byl ten hráč, který to dokázal neskutečně potáhnout, který dokázal užít toho Messiho pasu. Pokud by tam Depay tady tu, tady tu věc nepřinášel, pak by tady ten systém no neměl smysl. No takže, takže by Barcelona zase musel hrát 4-3-3 nebo 3-4-3, něco, něco takového a tam nikam zakomponoval Depay. Takže tady to je právě obrovská neznáma. A to samé v případě toho stopera. Pokud má přijít Garcia a Alaba, tak se Barcelona musí zbavit minimálně Lengleta a jo. Okay, tak s tím počítám, že to jako Langletum ty, ty počítám, že od příští sezóny tam nebudou. Já jsem počítal se stoperskou čtveřící právě Araucho, Araujo, Pique, uh, Alaba, Garcia. To by samozřejmě bylo úplně snový, ale já si myslím, že to takhle jednoduše nepůjde. Musí určitě Barcelona jedno z těch, musí prostě jedno z těch dvou prodat, ale opávám se, že oba dva prodat nedokáže. A možná si i jako uh, Kuman řekne, že by bylo dobrý dávat prostor Mingezovi, nebo Kuman po rozhovoru s, s tíma s Laportou, nebo s, s Justem, řekne, že ten Mingeza dobrý je a oni mu řeknou OK, tak si ho, si ho nech, protože my radši budeme finance vynekládat jinak. jo. To prostě tam těch, okay. těch hráčů, těch men, zapojených do toho je hodně moc. Jo, ale chápu, chápu. A tohle jako by byly spíš možnosti, do kterých bych šel prostě já. Samozřejmě chápu, že nemusí se vždycky prodat, jako nemusí se uh, nemusí se povíst každýho jako prodat, ale v momentě, kdyby jako bylo na mě, tak bych to tlačil do prodeje Umtity Langlet a měl tu stoperskou čtveřici Pike, Araujo, uh, Araucho, um, Alaba a Garcia s tím, že Alaba s Garciou by byly moje první dvě volby. Za mě Garcia je jasný, ale já jsem v oči o tomu Alabovi dost skeptický. Nevím, či prostě těch 15, či těch ale 15 chápu 15 ročně, které bude stát Alaba, možná ještě je viac, protože Španělsko a podobně. Uh, či, hmm. či ne, ne radši do, toho, do tej možnosti, že má tam toho například Mingezu jako štvorku a i tam s tím, já nevím, Garcia, Araujo, máme tam ešte Piqueho a podobně, jako dávať ty vole 15 milionů Alabovi, který ten plat si určitě nezaslouží. Za mě si Alaba ten svůj plat určitě nezaslouží, OK, príde zdarma, ale nevím, či Barca má na to, aby prostě vyhadzovala 15 milionů. Ako já ja vím, že vyhodili 20 za Braithwaite a vím, že koupili Mateuša Fernandéša za 8 milionů a ten ještě ani nehrál a podobně, ale ak uvažujeme racionálně, tak No ale teď to Barcelona přesně tady ty rozhodnutí dělat nemůže. To bylo, no právě. To bylo rozhodnutí minulý Teď teď to Barcelona dělat nemůže. A ona, ona teda je potřeba říct to, že Laporta nebude v jednoduchý pozici, co se týče toho vyjednávání. My zatím pořádně nevíme, kdo v jeho, jestli to bude přímo on, nebo kdo v jeho jméně bude jednat. Já jsem tady to předtím zapomněl zmínit, tak to zmíním teď, protože už bychom se toho možná nedostali. Ale ten Laportův úspěch v tom minulém mandátu byl rozpostavených na osobnostech jako Ferran Soriano právě, o kterým jsme se bavili, možná i, možná i ten Johan Krauf, že, když byl ještě mezi námi. To, Samý jsem zmiňoval minulý podcast jako vliv Rosela na, na, podpis Ronaldinha a je spousta takových dalších men, se kterýma on teď do toho nejde. Mluví se o tom Mateu Alemánem, o bývalém CEO Valencie, ale Laporta sice už to řekl, takže by se to dalo považovat za hotovou věc, že to bude nějaký jeho fotbalový ředitel, tuším se psalo, jo, mm. fotbalový ředitel, že by to měl být, ale taky to ještě nevíme, jako úplně na tu ty, kdo přesně tam z těch osobností tady v těch vůdčích pozicích bude. Proto my nevíme ani, jestli by Barcelona byla schopná dotáhnout kontrakty třeba jako s tím, Albo protože Laporta by byl samozřejmě naprostejší lenec, kdyby tady v té situaci podepsal Alabu s jeho mzdovýma požadavkama. A tomu prostě nemůže. On prostě Alabovi potřebuje dát nějaký projekt, který se mu zalíbí jinak než, jinak než, finančně, což je ostatně i případ Messiho, ke kterému se dostaneme určitě. A, takže těžko opravdu teď stejně jako u těch předchozích věcí odhadovat, v jaký skutečně bude Barcelona pozici i tady v jednání o těch přestupech. Jo, souhlasím s tím, že cíl toho ale by neměl být přeplatit Real nebo přeplatit Chelsea nebo jiný klub, kam by jako mohl jít, ale spíš lákat to na ty věci, že chápu, Barca teďka není v ideální situaci, ale pořád je to Barcelona a Barca a Real prostě lákají nejvíc a s tím, že Ronaldo v Realu pořád není zpátky, ale Messi v Barceloně pořád ještě je. Takže myslím si, že i ten faktor Messi pořád je obrovský faktor. Prostě každý si chce zahrát s Messi. Nevěřím tomu, že je jediný fotbalista na světě, který je, že by nechtěl hrát jako s Messi. A to si furt myslím, že může být zase jeden jako z těch faktorů. Neměl by se to lákat jako na peníze tím způsobem, že hele, Real ti dal 14, tak my ti dorovnáme to, co ti dá Real. Víš víš, jakože zase asi ten Alaba jako jo, ale ne, ne úplně za každou cenu, no abych to úplně jako zhrnul. Hmm. Prostě... Ale, ale, určitě bych se Alabovi jako nevyhýbal. Jako toto ne, za mě jako by ta varianta je jako hodně zajímavá, ale musí to být za rozumných podmínek. No? Hmm. A možno aj za, jako se pově, zbavit se nějakých platů, Griezmann, Kutinu a podobně. Protože platit, platit... To, je právě to je stěžení v pozici Alaby primárně s Bavice se áno, a ty, běž, ty, ale... že ty mají na něj přímý vliv. to ano, co jako se týká sportové stránky, ale když se bavíme o tom, že dáš Alabovi... Ne, i, pek... i, co se týče platový. Ale tak ne, kámo, ty má taky jako brutální plat. Kámo, unty ty unty má ty musí. plat. Ale Lengle, já sice na ní nadávám, ale on by jako třetí, čtvrtý stoper byl docela v pohodě. Samozřejmě, kdyby teď už byl pátý nebo šestý, tak to taky nedává smysl. Samozřejmě. Taku vím, že Umtiti má velký plat, ale podle mě my musíme jít celkovo v Barce s platom dole a neostávat na té úrovni, kde jsme teraz. Jasně, tak to Zvolosím. je jeden z těch bodů, který zase měli všichni kandidáti v plánu. Jasně tak. Znížením mzdových týchto. Nehovrat o tom, že barca ještě musí 180 milionů vyplatit tým všetkým hráčům a zaměstnancům. Uh, takže tolko. Uky, hledáš ten plat toho Umtitiho nebo ne, lebo tak zvykl si? Asi ne. Ještě jednou. Ale nemám, nemám, to tady, protože mě už zavřeli tu stránku, kde jsem to hledal. On, oni už mají placenou verzi. Aha, okay. Takže... No a teraz taká podstatná... Jo, te... Ale, ale z toho, co si jako pamatuju, tak myslím, že byl šestý, buď pátý, šestý nebo sedmý nejlíp placený hráč v Barceloně. Ale je to třeba rok stará informace. Mm, mm. Otázka, toho to jako fakt jako hodně vysoko. Otázka, k toho No vezme. jasně, no to je to druhá věc. Mm. No. Uh, pojďme teda na takovou dost důležitou tému. Honza to už načrtol. Je to skoro asi, možná jedna z posledných tém, fu, asi ne. Uh, Zotrvání Messiho. Luky, rýchla otázka po športové stránke. Ano, alebo ano? Zotrvání Messiho. Po športové stránke čisto, um, nejako, úplně. Jednoznačně, tak jako je to famózní fotbalista, pokud se bavíme čistě o sportovní stránce, není... není. Ani prostor pro Samozřejmě, prostě, to jsem ale... musel počuť. A teraz jdeme na to trochu iného, iného pohľadu. z jiného pohledu. Z pohledu Messiho a jeho ambicí. Víme, že chce vyhrát Ligu majstrov, chce mít nějaké úspěchy. Barca v této sezóne, La Liga nie je odpísaná, včera Atletico ztratilo. Ligu majstrov nezískají, môžu vyhrať Copa del Rey. To jako nerátáme, že je to nějaká velká trofej. Má teba Barcelona šancu urobiť projekt, který by dáme tomu do tých dvoch rokov, vyhrál třeba z Ligu majstrov, vzhledem na ty financie? Protože otázka je na teba. Otázka je No já ja vím, ale otázka je ještě jasně, ale my se furt bavíme jenom z, z, na sportovní stranu. Už teda to, už neptal... je druhý pohled, teraz další otázka. Či má Barcelona podle no. těba? Protože hovorí se o Messiho platě. Ten má i z dole. No. Dajme tomu, že Messi s ním souhlasí. Ďalšia vec, ktorá údajne podľa Laporta má udržet Messiho, je vytvorenie nějakého projektu mm. nového, který by ho tam udržal po, tej, po tejto stránke. Že nielen plát, ale aj nejaká športová stránka, projekt, budovanie týmu a podobně. Mm. Ale Messi koľko má mm. akože sezon pred sebou? Ajme tomu, že dva. Dve, pardon, tri. <slutý> či vieš, či má Barca mm. z pohľadu týchto ambicí Messiho vytvoriť projekt, který by fakt do tých dvoch rokov vyhral Ligu majstrov, alebo troch rokov maximálne, podľa mňa. Možný to je. a že na to na tie financie. Kámo, ve fotbale se to může hrozně rychle změnit, ale hrozně rychle. Vem si, že se ti vrátí Faty, který je prostě talentek hovado, chytne formu, například se sežene ten Haaland, momentálně asi nejlepší útočník na světě. No, ne? takhle, z těch mladých, okay. z těch mladých. A samozřejmě neberu příklad toho, že by prostě přišel Leva, prostě Levovi je prostě 30 plus, tam je to Jasné, out. jasné. Ale, ale jako z těch, z těch mladých Mbappé je prostě finančně aut, ale Haaland je podle mě společně s Bapem jako nejvíc horký zboží momentálně. Mm -hmm. A momentálně je Haalandovi nějak okolo jako 20. Mm -hmm. jo. A vem si, jak teďka pálí góly. A jak na tom může být za dva roky. Samozřejmě může na tom být hůř, ale zároveň může ještě i brutálně lepší. vyletět ještě jako víc, ještě víc. Jo. A takže například do... Si nemyslím, že je to úplně nereální, že by Barca do dvou let vyhrála mistrů. Mně to nepřijde jako, úplně jako nějaký úlet. Ale samozřejmě muselo by to teďka všechno totálně sednout a, a, a nevěřím tomu, že by se jim to povedlo bez hála. Další věc, to, že máš kvalitní tým, neznamená, že tu Ligu mistrů aj musíš vyhrát. To je prvá, no, jasně, to to je je prvá vec, podstatná no. věc, že ty můžeš mít nejlepší na světě Ligu Majstru a i tak nemůžeš vyhrát. Další otázka je yes. Kuman. Dokáže to s Kumanom? Další otázník. Uh, Honza, otázka na těba. Vidíš to reálně, aby Messi zotrval, dajme tomu, že mu dají tu zmluvu, kterou chce, ale že ho presvědča tým projektem, projektom? Že je to reálné, aby Barca vytvorila schopný projekt do dvou rokov? Já bych tady zase především potrhnul, což se vracím k úvodu za to, co je trochu o volbách, že tak k tomu neustále skáčeme, ale přece jenom je to podcast svým způsobem o volbách, tak bych hmm. potrhnul to, co si říkal, že... Laporta prezentoval údajně Messimu takový projekt, který by ho měl přesvědčit se trvat. Laporta řekl vyloženě, že on na rozdíl od těch zbylých kandidátů má reálnou šanci Messiho udržet a tohle to určitě byla obrovsky důležitá věc pro výsledky těch voleb. To může být ale samozřejmě i k, Čet jsem k tomu. Či myslíš, že je to reálné? Samozřejmě, že to můžou být řeči, ale ale je to zase něco, čemu bych i já klidně věřil, protože víme, že Laporta s Messim opravdu ten vztah má a taky tady nezaznělo, Messi sám poprvé v životě u těch voleb byl. A to Bol. si, nevíme samozřejmě, komu to tam hodil, ale spekuluje se právě o tom, nebo spekuluje někteří, mluví si se to o tom, že to tam hodil právě Laportovi. A právě Laporta se postavil tady do té pozice, že se trváním ho dokáže zajistit jenom on a lidi mu to zřejmě uvěřili. Uvidíme mm. zase, jak to bude, ale lidi mu to prostě uvěřili a myslím si, že, to, že mu to taky nahnalo několik procent v tom výsledku. Mm. Takže obrovský důležitá věc pro výsledek voleb a chtěl jsem ještě jenom říct k tomu, že jsem u nás na, web, na webu četl od jednoho takovou zajímavou poznámku, že sice všichni tři kandidáti tam měli jako jeden z prvních bodů, že je potřeba udržet Messiho, že je potřeba mu dát spo, spo, sportovní projekt, aby on, aby on prostě v něj, v něj věřil, že je každému jasný, že Barcelona nedokáže soupeřit v těch finančních možnostech, ale tak údajně tady o to, o to Messi ani nežádá. Mm -hmm. Ale že je teda, je teda docela úsměvný, že na 34 letým hráči skoro všichni ti tři kandidáti postavili část tým budoucnosti klubu vůbec. Jestli tady to, jestli tady to není trochu to jsem to, jsem právě, to jsem se tě právě opýtat, že všichni to postavili vysloveně i v tom jako jakože tej děkovné reči toho Laporta, prostě v druhém oceku už vzpomíná Messiho, že všetko se to točilo okolo Messiho Uh, či je to pro teba správné, alebo či je to doslova klíčové udržat si toho Messiho. Protože, OK, můžeme teraz doplnit financie, Vieme, že Unikol v januári jeho kontrakt, za 4 roky si zarobil 555 milionů eur. Či Jo, určitě je to klíčové. Ale argumentoval jsem proti tomu tím, že už několik jako ekonomů spočítalo, že Barcelona na tom, myslím, furt vydělává, když mu dává takový šílený prachy. Někdo prostě za to bylo 100 milionů sem, 100 milionů tam, ale ve výsledku Barcelona furt byla v plusu. Ale, mm. Takže z, z té ekonomické stránky nevím, je to otazník, pokud budu věřit těm zprávám, co se objevovali. Z ekonomické stránky dává smysl furt si ho udržet. Kor, pokud by teď šel sem z dolů. Jo. Ale to zase musí posoudit lidi, kteří o toho v tom klubu budou, samozřejmě. samozřejmě. To, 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 myslím, nikdo z nás nedokáže tady to kvalifikovaně odhadnout. A furt furtecho, jako, ani Bartomeu nebyl tak blbý, aby si tady to nedokázal spočítat. Prostě tím bych to asi uzavřel, tu finanční stránku. Sportovní mm -hmm. stránku, jak říkal Práža, bezesporu. A ještě bych tomu doplnil to, že Barcona je teď v tom období nějaký tranzice, k kterým jí provádí právě Messi. Bez Messiho si myslím, by to bylo úplně v prdeli. Mm -hmm. A proto i jeden, jeden z důvodů, proč jsem vlastně kvitoval odchod Suáreze, zase zopaku, odchod Suáreze za mě byl jednoznačně dobře, byla blbost, že šel ke konkurenci. Že Messi tady tím způsobem sám nějak, i, i když asi nechtěl, ale sám vyšel z té ulity, kterou oni si tam vytvořili za ty, za ty poslední roky. A je teď vidět i na té hře, že on dokáže ty mladý hráče vést a že jim opravdu hodně dává. A zároveň Messi, jako v té španělské lize, furt je to král. A proto určitě ta restrukturalizace, ta, ta revitalizace toho kádru neproběhne za rok, pokud máte takovýhle finanční podmínky a pokud je po celém světě situace, jaká je. Mm. Že? Takže by to minimálně ještě další do chtělo. a proto bych řekl, že i z hlediska sportovního, nejenom po tom, že vám ten Messi bude dělat góly a asistence, ale že opravdu on, on se nakonec stává opravdu dobrým kapitánem, dobrým vůdcem těch mladých hráčů a proto je důležitý Messi ho udržet. Mm -hmm. Luky, myslíš si, že Messi ještě vyhrá v Barceloně ligu majstrov? To je jaká, vím, že jaká hypotetická otázka. A druhá, či je správné to vlastně tu celou budoucnost opět ještě oprieť o Messiho, který má 34? Uh, na druhou otázku je za mě odpověď ano. Uh, jo, prostě za, za mě neříkám, že ta budoucnost musí být jenom okolo něj, ale... Určitě bych se ho v žádném případě, nebo ne v žádném případě, určitě bych se ho nezbavoval, pokud to bude dávat smysl ekonomicky. Jak říkal Honza, v momentě, kdy on vydělá víc, než mu klub dá... Tak je to OK. Čist, čistě ekonomicky. Tak je to OK. Tak je to OK a je mi jedno, kolik mi si vydělává, pokud tomu klubu dá. No to není OK, to je vydělává. správně prostě. No, tak to, no, yes. Je to správně. A... a... A po té sportovní stránce tam pořád nejsou otazníky. Stačí se podívat prostě na jeho přínos týmu. To je pořád neoddiskutovatelný. Takže tam není ani podle mě prostor na to, nějak mm, uvažovat o tom, že by tam nebyl. Pokud to dává smysl finančně mm -hmm. a herně taky, tak proč se vůbec bavit o té variantě, že, že ne? Protože my jsme předtím řešili Messiho, že by teoreticky mohlo dojít, že by to Barce mohlo pomoct a tak dále, ale to bylo z velké části, nebo z drtivé části to bylo kvůli finanční stránce, protože se zjistil nebo vyšly na jeho informace o jeho kontraktu. když jsme zjistili, že ročně vydělá, nebo klub mu dá asi 130 mega, nebo kolik to bylo, nebo 120. A ještě se stále, samozřejmě, je a ještě se stále časem. bavíme o tom bonuse, který má dostať na konci sezóny. No ne? jasně. Nevíme, či to je celá částka naraz, asi ně, ale nějaký to postupně asi vyplácené. No tak na no. tom by samozřejmě se Laporta musel s dohodnout nějakým způsobem, že jo. No, to, jasný, no. to, to, to nebudou ani kdyby to byla čtvrtina z celý té částky jestli, i kdyby to měl vyplacený před tím předchozí tři čtvrtiny, tak by Barcelona teďko asi nebyla v pozici, aby by byla schopná to vyplatit no, přesně tak si bereme, no, že mu má vyplatit 25 milionů, dajme tomu, že těch 100 milionů se rozdělili na čtvrtinky a každý rok mu bylo vypla, nebo nevím, to fungovalo je to jedno, ale 25 milionů hmm. to, je, to je jeden Alaba a možno ještě i Garcia s depajom. finančně je, je. No, jasný, a to no, je pluser. Jo, uh, no, no, ale abych... je, že Barcelona musí přesvědčit Messiho o tom, že dokáže vyhrát tu ligu mistrů za rok nebo za dva. To je celý. Za mě to reálně není. Je. Ale je možný, že ne, ale já když to vezmu i teďkon v tom osmi finále proti té Paříži, o, sice jako skončilo to výrazným rozdílem, mm. za mě ale to takhle velkým rozdílem nemuselo a je to zase jenom kdyby, kdyby. Co Dembele. Kdyby Dembele mohl v tom prvním hétry. zápase, kdyby v tom prvním zápase Dembele dával na 2-0, mohlo to skončit třeba 2-2 nebo 3-2 pro Paříž. V tom druhém zápase Barcelona opravdu mohla postoupit po tom prvním ale to jsou, poločasu. Ale to jsou... Po prvním poločasu mohla být Barcelona postupující. Ale to jsou právě ty věci, které jsem rozprával, že možná, že byly nejlepší ale také jsou věci, které prostě rozhodují tu Ligu majstrov. A jaký by Barsa bola lepší, ale je to stále o 180 minutách, o jedné červenej kartě, o jednej penálti a podobně. Čiže jakože dávat záruky, že do dvou roků vyhráme určitě Ligu majstrov. Jasně, no tak je, tady, zaruč, zaručit se za to, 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 se to díš, nikdy, ale teďkom teď poprvé za posledních, nevím... 6 let, 7 let, je Barcelona opravdu na vzestupu. I když to tak třeba nevypadá na, na těch výsledcích, když prostě lzelý mistrů se zase podle debakel, debaklem, tak Barcelona je poprvé za ty roky na vzestupu. A to si myslím je to, co by mohlo... Tak na vzestupu protože je na úplné dno. Že už říct nemohli, podle mě. <laughs> že padli na úplný dno, to říkali každý rok, že jo? <laughs> že, se, že se odrazí. To se každý rok odráželi od na, a přitom rok co rok nalejzali to dno nový. A to, to, můžou se ještě na tom dně plácat. Ale naopak, opravdu Kuman, a za to já ho v obdivu, převzal Barcelonu fakt ve strašně těžké situaci. Žádnej velký tenér by tady do, do toho nešel nebo nechtěl jít. A Kuman do toho šel a skutečně zase se můžeme dohledat, pro, proč to tak je, jestli to kvůli těm zraněním, bla bla bla. Ale Kuman dokáže tu Barcelonu opravdu vede tak, jak je potřeba, aby byla vedená. Čili aby tam ty mladí hráči dostávali prostor a aby tam byla vidět nějaká perspektiva, aby tam bylo vidět nějaký světlo na konci tunelu. A Barcelona to díky tomu, že poprvé po těch x letech má perspektivní stopery opravdu. Není to jenom tak, že Umtiti zahraje pět dobrých zápasů a řekne se, že ten, ten tady bude dělat da dalších deset let zeď v té obraně ale opravdu má teď perspektivní, řekl bych, i mnohem pokornější stopery. Z, z nich doufám, nebo věřím tomu, že minimálně jeden se do toho základu dlouhodobě prosadí, pravděpodobně Arauko. Dokázal zase pozvednout Albu. Dokázal obrovsky pozvednout Deonga, který je teď mezi opravdu nejlepšíma hráči a španělský ligy. Předtím byl takový neslaný masný. Teď hraje opravdu úžasně. Pedri najednou, za, za úplně neskutečný hráč, jako je, jak taky s tím, s tím, zraněním. Neskutečný věc dělá prostě i, ten, i to, jak zatím fyzicky drží. Prostě naprostá fantazie a faty snad teda se brzo uzdraví a začne naplňovat to, co ukazoval, že by mohl on předvádět. Ale zase, když se ještě vrátím tam k tomu, co si, co si říkal předtím, jako kdyby mě si odešel, kdo by tam byl najednou jako nějaký lídr něčeho. Tam by, by reálně teď nebyl hráč, který tak možná, možná tak jako piké, ale ty tam potřebuješ někoho do zálohy nebo do útoku, když jsi v Barcelonie, že jo. To tam, no, nová posila, ale zároveň je to Barcelona, ta si většinou lídra hledá někomu, kdo už tam, už tam působí, působí, ideálně jako odchovanec, ale ne, jakože dovedu si představit, že třeba v budoucnu De Jong by to mohl bejt. V, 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 když to vezmu k té defenzivě, tam už se dost výrazně projevuje Ter Stegen třeba, ale furt potřebuješ někoho právě do té zálohy a do útoku teď, pokud by ti odešel Messi. A nikdo takový by tam nebyl, že jo? Nemůžeš to najednou postavit na Fatim a Dembele. No my vždycky vravíme, že Messi ho nenahradíš jedním hráčem. Ako myslíme na ihrisku, čo podle mě dává smysl. Jasně. Já, já, mluvím ale třeba i o té kabině. Tam, tam Záležeme. třeba zase jako Messi není, není, nějaká top, top, není rozhodně top leader top osobnost, která by dokázala fakt pozvednout ducha toho týmu, jak samozřejmě je tady v tom dobrý a říkám a zlepšuje se i jako obdivu hodně tady v tom směru, ale tady myslím si, že by tady byl nahraditelný jediným člověkem, ale takový člověk prostě reálně na tom, na tom trhu a v Barceloně není. Mm -hmm. a za mě už jenom, když Messi je v té kabině, tak už je to velké také, že taký respekt jde z toho, hoci může to být taky, že tichý a nevím, jaký chlapec, ale už jen to, že tam je taková ta osoba, tak už pro mě urobí veľa. Začali jsme teda tým Kumanom. Uh, Luky jako by si znotili jeho prácu. Odišli pod ním hráči jako Suárez, Vidal, Rakitič. OK, oni by možno odišli aj tak, ať by tam Kuman nebol. Možno ten Suárez ne, to je jedno. Přišli noví hráči, šancu dostali men mená jako Pedri, Araujo, Mingesa. Uh, Nějakou šancu už dostal v posledním měsíci aj Puš. Viděli jsme hrát Iláža Moribu. Proces prestávby asi mě je jakože ukončený, ale asi celkom pozitivné hmm. kroky. Já jsem byl taky skeptický. Jo, určitě. Ale... Já taky. Takhle to vyjízdá dobré. Jo, já, já. úplně stejný pohled. Taky na začátku jsem byl do skeptický oproti němu. Neříkám, že si mě nějakým způsobem získal, že bude trenér Barcelony dalších pět let, to ne. Ale myslím si, že to má velmi dobře rozjetý... A zatím na mě udělal jako, doc, jako dobrý dojem, prostě dobrý dojem na mě udělal, ale zatím je to pořád, ty očekávání jsou hodně nízký, ale to je kvůli situaci, v jaký, nebo je to adekvátní k situaci, v jaký Barcelona momentálně je, ty očekávání, pokud se povede prodat nějaký hráče a pokud se povede koupit nějaký hráče, tak příští rok budou úplně jiný. Jo, takže je zase potom uvidíme, jak si povede s tou situací, kdy nebude jakoby underdog. Ne, což momentálně nechcem je. to úplně porovnávat, abyste to nechápali doslovně, ale porovnám to trošku s Lampardom. Od toho se těž velmi veľa nečakalo v první yes, sezóně, možná yes, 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 možno maximálně yes, yes. top 4 a bylo to bráno jako úspěch. Něco také jako samozřejmě Barcelona top 4, to je jakože samozřejmost, ale těž tam nejsou nějaké očekávání, že musia vyhrát že musia vyhrať, vyhrať tu. No, Čiže... Teďka prakticky vypadl v osmi finále ligy Mistrů a ve finále to nikdo moc neřeší. Absolutně no. Takže, což by dřív byl totální skandál a trenér by pravděpodobně skončil. Souhlasím. Takže to jako um, je, je takový zrcadlo k těm současným ambicím a v to, z tohohle pohledu to zvládá dobře, není to žádné žádný jako nadšení, ale zapracoval tam dobře mladý kluky, je to dobrý začátek přestavby. Otázka je, jak se mu povede jako další krok. Mm. Podle posledních zpráv Laporta údajně verí Kumanovi. Uh, Honza, od čeho podle teba bude záviset jeho zotrvání? La Ligu ještě vyhrát samozřejmě můžu, Atletico ztráca. Šancu v pohári mají ještě v Kopadel del Rey, tam jsou vo finále, tam to otočili so Sevillou. Uh, vůbec bude se uvažovat o tom, že by Kuman mal odísť? pod novým manažérom, akože keď skončí tretí a vyhrají Kopadel del Rey, vyhodí ho, nevyhodia ho, aký má to od čeho bude záviset jeho zotrvaní? Já nepředpokládám, že nastane ta situace, že by Laporta byl nucený k tomu Kumana vyhodit. Mm. Nevím, co by se fakt musel. To by, to by fakt třeba my si musel říct, že tam Kumana nechce další sezón, že mu nevěří. Nebo jestli mu někdo z těch jeho sportovních ředitelů, viceprezidentů a podobně řekne, že Kuman není trenér pro další sezónu, třeba ho to přesvědčí. Ale já si spíš myslím, že Kuman zůstane. I v to trochu doufám, protože právě ta práce na tom kádru ještě není dokončená. A je tady zase věc toho, proč Kuman přicházel. A já vím, že tady o tom, jestli, jestli on ve výsledku dokáže být trenér pro ten klub, který by dokázal Barcelonu dovízt za tou ligou místu k nějakému dublu nebo něco podobného, to, to o tom spousta lidí polemizuje a spousta fanoušků tomu nevěří. Ale vím, že Kuman má velkou podporu i od španělského tisku. Řekl bych, že za poslední roky tam trenér neměl takovej, takovej respekt a on si ho ten kuman svým způsobem i zasloužil, protože on na těch tiskových konferencích opravdu mluví velice upřímně, mluví velice přímo, co mu taky pomáhá, že on rozumí, rozumí všemu katalánsky, sice odpovídá na otázky španělsky, ale rozumí všemu katalánsky a hlavně opravdu Barcelonu dokázal, i když to ze začátku mu spousta lidí nevěřila, já musím teda říct, že já jsem mu tady v tom věřil i na začátku, dokázal Barcelonu opravdu herně opravdu pozvednout a Barcelona teď hraje pěkný fotbal, já fakt na Barcelonu tady tu sezonu rád koukám a řekl bych, že na je mě už vidět po té po předchozí dlouhodobé frustraci, je vidět, že ho ten fotbal se začíná bavit, proto bych ani nevěřil tomu, že by Messi Laportu postavil do té pozice, že buď bude Kuman nebo on. Mm. Takže myslím si, Čili... ani třetí místo, neúspěch Copa del Rey prostě nevyhodí Kumana, podle těba. No, takový. Samozřejmě ta situace se může ráze změnit. Barcelona rupne s Reálem, rupne s Atletikem, rázem nebude mít šanci vyhrát ligu, pak třeba podělá To s finálistou sevillou, a ta situace s bude bavom. určitě jiná. A, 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 a samozřejmě si prezident právem bude pokládat tu otázku, jestli hmm. tady tomu trenérovi dát příležitost. Ale zase kdo by tam chtěl potom do, do té Barcelony. Bude, v létě může být ta Barcelona na, na tom finančně ještě hůř, než, než byla Loni, že jo? když tam nastupoval O Komu by tam komu by tam dali najednou? ten tenérský post. Nebude to rovnou šaví, že? Aby by tam tady v té situaci ani nechtěl. Ako v médiách se řešil Nagelsmann, oh. za mě je to úplně, že out. Borec má 33 rokov, přišel by do, kamidy, do, kabiny, kde je Messi, Jordi, Alba, Pika a podobně. Víme, že ani Sety ani nezvládl tu kabinu, nezvládl by to podle mě ani Nagelsmann. O tom jsem právě čítal. Hlavně by tam ani nešel, on má velmi vysokou sebereflexi. Ano, ale jakože řešilo se to v médiách Nagelsmann. a podle mě by to bylo jakože... Podle mě by to bylo mimo, hlavně skrz jména, které tam jsou v té kabině, ještě velmi mlády na takovou prácu, podle mě. Čiže to... Sary... Já bych jenom ještě chtěl dodat, že tady to není jenom o Laportovi, že tady asi velký slovo bude mít i Rafa Justé, což byl Laportu spolupracovník v období 2006 až 2010, který právě Laportu upozornil na Guardiolu tenkrát, mm. že by mohl povýšit do prvního týmu. Čili tady ten člověk rozhodně bude mít velkou váhu z toho, co jsem čet v nějakém rozhodování. Oni už se s Kumanem i setkali, a, ale já věřím tomu, že i Rafa Juste, i Laporta dokážou tu dosavadní Kumanovou práci ocenit. Ale jak si správně podotknul, závisí i na, na výsledcích ve zbytku sezóny. Zase vypadnutí z ligy mistrů, tak nějak očekávaný, kdyby Barcelona potkala Bayern nebo City, tak by stejně pravděpodobně letěla. Na Paříž herně měla, ale Bayern nebo City, to, to je prostě jiný level, že jo. No, možná řeknete, že ne, za mě teda, jo? Až za nás. Takže ta Liga mistrů, ta, ta nebyla… Jo, jo, jo to určitě ta nebyla, nebyla, možnost stejně a opravdu to bude o tom, jestli Barcelona teď neselže v tom souboji o ligový titul. Já neříkám, že nutně musí hrát ten ligový titul, protože ten tam byl opravdu obrovský, ale aby stejně jako to bylo proti té Paříži, minimálně prohrála se ctí. Barcelona opravdu vypadla se ctí a tak, tak, by měl vypadat i její tak by měl vypadat zbytek cesty mm. blíže. Tak ta Liga ještě stále, jakože nie, jako že jako Tam ta Atletiko opět ztratilo, kudně může vyhrát jeden z dvojice Real Barca, co by za mě bylo jako. No, uzavření to rozhodně není. Barcelona už to skoro má ve vlastních rukou, ale no. potřebuje, i Kuman potřebuje rozhodně porazit aspoň Real Madrid, nejlépe i Atletico Madrid. Pak by už Barcelona si myslím v té době, kdyby porazila Atletico Madrid, protože Atletico ještě do té doby ztratí, šla na první místo tím pádem. Naopak, jak jsem říkal, jestli oba dva tady ty zápasy prohraje, Barcelona titul mít nebude, aby to naopak nepomohlo k titulu třeba Realu a to by byl taky docela průser, jako pro Barcelonu i pro Kumana. Asi tak. Luky, co na to vravíš, že vlastně Reál a i Barca i na té krize vyhrávají, respektive stále můžu vyhrát La Ligu? Tak je to prostě dlouhodobý... Lebo my, no, prostě... my jakože kritizujeme no. za to, co se udělalo posledné roky v tých klubů a podobně a někdo ti povědí, no. Vyď pozrite, aj tak vyhráli ako že co jich tu někdo může kritizovat. Chápeš? No jasný, ale chápu. Já to chápu, ale je to odraz toho, jak šla La Liga momentálně dolů. Prostě Atletico Kresně. je dobrý tým, ale za mě by v Premier League nebyli v top 4 ani náhodou prostě Atletico by nebylo v top 4. Podle mě nikdo ze španělských klubů. No, letošní nebylo... Atletico, asi jo. Kámu letošní tomu Atletico fakt je nevěřím. fakt dobrý. Já, jako. Pff... Ne, nejsem o tom přesvědčen. Jako by... No, já tomu neveřím. Každopádně nevím. absolutní souhlas s tím, že je, je to odrazem pozice Barcelony a Realu v momentální tabulce, je odrazem toho, jak šla španělská liga dolů. To naprostý souhlas. Hmm. Mhm. Jako. Luky, ještě něco? Jo, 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 ne, já s tím jako, já s tím souhlasím, no, že prostě oh, ty, to, ta, ta, ta liga prostě jakoby šla dolů, to je, to je jakoby jedna věc a a furt je to prostě atletiko, oni hrajou svým stylem, oni prostě jsou schopní proti granadě to zavřít před vlastním vápnem. Mhm. jo, ja, to je prostě jako, já vím, mají extrémně jako kvalitní tým a tak dále, ale, nebo Jo, mají prostě jak kvalitní. Mají Suareza. Ale, no, ale nevíš prostě, kdy oni s kým jsou schopni ztratit. Fakt úplně s kýmkoliv. Jakože to je, je to tam jako furt takový zamotaný. Mm -hmm. Tě by si máš tipnout? Tak jako furt budu favorizovat to atletiko, jako upřímně. Mm -hmm. Ale vůbec jako není to, že bych tyva, jim věřil. To je fakt jako 34% atletiko, 33% Barca. <laughs> a ten zbytek, co zbývá, tak reál. Čiže, Doufám, že to není více. 43. 33, myslíš, že, <laughs> jako, že Je to čer. OK, no tak jo, tak takhle. Wow, no. kdy ještě procento se a... ještě ne, to se může, a je to OK. Čemuž nic, je už nic, ne. 34 Atletico, 33 Real, 33 Barca. No máme 100. Mě, jako, máme 100, no. Takže jako jeden z těch to 100% vyhrá. Ne? Mm. <laughs> <laughs> OK. Uh, to bylo asi všetko, ma- Nie, máme 10 minut, mám tu ešte tému Espai Barsa, ktorú ktorá sa ale rieši, môžeme tak v Víme, vieme, že existuje zmluva s, tým Goldman Sachs na 825 miliónov eur, ja som to dal na, na aby sme mali aj nejakú tu stránku v středě, aby sme to nemuseli, aby sme prebrali to najdôležitejšie. Je tam nějaká splatnost 30 rokov, táto zmluva, akože tu zmluvu ještě musí potvrdit zhromaždenie, Uh, sam Laporta povedal, že je veľmi dôležité uh, aby sme vedeli ako to zaplatíme, treba to dobre zvážiť. Eh uh, Barsa, Barça, ten celý projekt chceme posun vpřed. Existují Existujú však aj iné možnosti než to, čo predstavila Goldman Sachs. O čo tam ide? Barsa mi mala akože 25 rokov splácať tých 825 miliónov od sezóny 24/25 s tým, že sa hovorí, že ten projekt samotný by mal zarábať 150 miliónov, s tým, že nejakých 50 miliónov by sa vlastne dávalo tomu Goldman Sachs, za to by bolo do plusu. Nebylo to teda ešte odhlasované. Sam Frejcha napríklad povedal, že projekt už je akože daný, je plán financovania, že nemôžeme čas už strácať ďalšími nejakými tými výberovými konaniami a podobne. Ako Honza, bude pokračovat tento velký projekt Espai Barsa, který tam zahrňá rekonstrukci Camp tam se i to nové Palau a podobně. Mně teda teď docela posadná část vypadla toho, ale v otázce už jsem rozuměl, tam jenom ten prostředek jsem tak nějak nezaregistroval, mm. jako nějakou tu, nějakou tu možnost, jak, jak si vlastně na ten projekt vydělat, že si, si, si vlastně 150 milionů tam bylo vlastně, že má ten projekt zarábat s tím, že 50 by dávali tomu Goldman Sachs. Jo, jo, jo. No, no, tak prostě jak si na sebe vydělat. Jak se má ta investice vrátit. Jak to bude pokračovat, zase neví ani Laporta. Protože všichni ti tři kandidáti říkali, že se tady na to musí podívat, nicméně zároveň byli zajedno v tom, že ten projekt musí pokračovat. On ten projekt, co, co si asi teda zmínil, co mě taky vypadlo, už běhuje a tím pádem ani není jako možnost. To by se to muselo zase zastavit a další běhy. To, je, to je blbost naprosta, ale... Ještě musí potvrdit Do toho... Takže on nemusí pokračovat. Jo, to... Jas, jasně, to, to to ale potvrdí, protože tam Laporta řekne, že jeho tým odborníků, architektů a Podobně se na to zaměřil a takhle to restrukturalizoval, ty finance, který Barcelona má a naplánuje to na nějaký období. Tak si představuju, že to bude pokračovat, ale nic konkrétního tady k tomu fakt říct nedovedu, protože ani Laporta by podle mě teď nemohl dát ruku za ohně, do ohně za to, co se s tím projektem stane. Určitě ten projekt nějakým způsobem bude pokračovat, je dost možný, že bude nějak osekaný, je dost možný, že se. Prodlouží je dost možný, že Laporta část těch prostředků už ani nemá, protože o tom se zase mluvilo předtím, že z té půjčky Goldman Sachs, která měla sloužit jako investice tady do toho projektu, sloužila jako, sloužila na mzdy hráčů například. Aji. Co, což, což je taky samozřejmě velký problém. Teď je otázka právě, zase nevíme, jak velká část toho to bude. Takže ten projekt rozhodně bude pokračovat. Schromáždění sice o tom bude hlasovat, ale vzhledem k tomu, že všechno, všechny předchozí kroky i Bartomea v době, kdy to měl velice nahnutý, odsouhlasilo, nebo jim nebál bych se toho, že by odsouhlasilo i nějaký návrh lap Laporty, který může být ale více nebo méně odpovídající tomu, co s tím projektem zamýšlel Bartomeu. Samo uh -hmm. -huh, uh -huh. Laporta, Laporta podal, zopakujem to, že existuje i jiné možnosti, než to, co představil Goldman Sachs. Takže uvidíme. Myslím, že hlasování je naplánované, respektive má se to řešit někdy opět v júni. Aspoň, že jsem se dočítal, dočítal na internete, že Malo by to být vtedy. Každopádně je to opět projekt, který by mal Barcelone vynášet samozřejmě nie hneď, ale postupom času. Je to naplánované na 100 milionů do plusu každý rok. Dobre, týmto jsme vyčerpali témy, to jsem mal takovou akože úplně úplne někde na konci, že ak by sme stíhali, časovo sme to myslím stihli akurát, samozřejmě vedel by som to ešte natiahnuť, ale už to natiahovať nechceme. Uh... Môj močový Michýrš už by to nevedel natáhnout. No, to sme <laughs> tak... rádi. ale okay. <laughs> Takže, Luky, nějaké záverečné slovo můžeš asi, respektíve keď Honza ještě chce niečo rýchlo doplniť, tak ľudia môže. Ať asi mluví Práže, já se podívám, jestli tady v poznámkách jsem něco nezapomněl, co bych chtěl říct. Tak Prážo, povídej Mě. ty. Prosím. Ale jako já už bych to maximálně ukončil, takže já se spíš potkám, jestli chceš něco říct. A... Děkuji. děkuji, že se takhle hezky zdržel. A jo, tak můžem klidně si povídat, jakoby, co jsme dneska dělali a během toho on zabude hledat, co potřebuje a až to najde, tak na. Já, já, jsem toho, mo já moc neměl, já jsem měl tady jenom jednu stránku takových věcí, které jsem jako chtěl k tomu zmínit. Uh -huh. Můžu maximálně teda, teda schrnout, jestli to má cenu. Nevím, můžeš, ať můžeš, pan moderátor. Kludně, Můžu kludně. to shrnout, to nedoufal jsem takhle. Povídej, dostáváš Ak prostě. to vydrží tvoj mechůr, tak kludně. Jo, tak já něco splácám. Myslím si teda, že volba nového prezidenta dopadla dobře, jenom z toho důvodu, že proběhla. Že kdokoliv z těch tří kandidátů dokáže přinést do Barcelony nějaký nový impuls a rozhodně Barcelonu pozvednout. Že Joan Laporta má svoje pro a proti, jsme viděli už dlouho dopředu a řekl bych, že tady ta kandidatura na tom nic nezměnila, naopak jenom potvrdila to, co třeba mnozí Laportovi zazlívali a na druhou stranu, za co mnozí Laportu opěvují. Takže s Laportou tak nějak víme, co můžeme čekat, ale zase jenom rámcově z toho důvodu, že tam těch otazníků je opravdu hodně a proto to, co Laporta sliboval nebo nesliboval, tuhle chvíli musíme brát se rezervu a řekl bych, že minimálně další půl roku ještě budeme číst dost protichudný zprávy, což potvrdil už právě dnešek, jak jsem na začátku zmiňoval, případ toho Gira nebo Žira, nevím jak se čte, který už nakonec v Laportovu předsednictvu nebude. Zároveň bych chtěl říct, že ta Laportová improvizace, která za mě byla patrná, během tého kandidatury bude dál pokračovat, ale to zase souvisí i s tím, že to, jak jsme se bavili o tom, že situace klubu není zcela transparentní, tak samozřejmě vždycky od každého kandidáta by tam ta improvizace musela být i, i od Fonta. A co se týče nějaké sportovní stránky, která asi lidi zajímá nejvíc, tak bych Laportovi věřil, že dokáže přesvědčit Messiho, aby se trval, nebo lépe řečeno bych měl asi říct to, že se zvolení Laporty je asi největší šance na Messiho setrvání, ale nedovedu odhadnout, jak je ta šance na Messiho setrvání vysoká. Jisté je jenom to, že Messiho setrvání bude zcela klíčové pro další minimálně 3-4 roky klubu. Pravděpodobně i ty roky následující, i, ty, i z hlediska té dlouhodobé budoucnosti. A jinak k tomu trenérovi bych řekl, že Kumanovi od začátku docela faním, možná to není top trenér, ale je to rozhodně trenér, který má, nějaký, má nějakou svoji jasnou vizi a dokáže jako jeden z mála, je to jediný člověk, který se té situaci dokázal postavit čelem a teď Barcelonu docela dobře provádí tím opravdu těžkým obdobím, obdobím, o kterým sami prezidentští kandidáti říkali, že je nejtěžší období v historii klubu. Takže asi tak. Velmi pěkný souhrn. Hezký, Jonziku, pěkný, pěkný. <laughs> Vzhledem k tomu, že jsem se nic nenapsal, docela dobrý, no. Sám, sám sebe vás. jsem překvapil a ani jsem se přitom nepočůrkal. <laughs> překvapil jsem nejenom sebe, ale i nás. Jsme ohromeni. Ne? Hele, Čau, super, super. Uh, za mě za mě skvělý. Myslím se, že jsme dozvěděli jako spoustu nových informací nebo minimálně teda já určitě. Myslím si, že i určitě lidi uh, toho zjistili o těch volbách a celkově o tom, co se děje v Barceloně behind the scenes dost. Dneska to nebylo teda tolik o fotbale, takže jsem vás hlavně poslouchal. Musí a... se platě za elektriku, a, díky... to jsme se dozvěděli. Je to tak? I za pronájem. za <laughs> Plín voda. A je to tak, je to tak. A hele, tak jo, tak díky Honzovi, díky Vilkovi za, za super jako informace minimálně jako z mojí strany, co, co jsem se dozvěděl nový. A my se vidíme zase u dalšího podcastu. Tak